Ale čo ty a Enrique, že myslíš, že to fakt bude hrať na troch stopérov? Že... Ty vole, jako bylo by to zajímavé, no. Lebo ale španěl... prakticky ten kádr je postavený tak, že nemáš ani na výběr. No, no právě, ale jakože jsem pozrela, že aj v tom AS Rim hrál často 4 3 3 a tam hrával na šestky většinou Daniela de Rossi. Hrál podle, teraz otázka, že hrál podle teba Enrique 4 3 3 preto, lebo v Barcelonie to jinak nešlo a nešlo to inak ani v Španělsku, lebo prostě však repre Španělska rovná se většinou je, no. Barcelona. Alebo no. prostě že hrál to proto, že ne nemal na výběr, alebo prostě, že to je jeho oblíbená formácia. Takže toto je na jedné straně pro možná taká trochu výhoda, že ta Saudská arabia přichází, ale v souvislosti s tou kupnou silou je to taká, pojme to dvojsečná zbraň, že Na jedné straně ty si můžeš koupit fakt každého, zaplatiť každého, ale potom se tých hráčů některých zbavovat je takyž problém. Ahoj, zdravím vás u dalšího Roskecána, klasicky vás zdraví úderná dvojka Vilko a práža. Ahoj. Ahoj. Zdravím vás po minulém minulotýdenním srazu, měli jsme sraz tady v Praze s lidma z hírou, takže takže pár lidí z hírou se náma dorazilo, dali jsme lehkou párty, já nemám hlas, doteď bomba, děkuju všem. <těk> civilní Zdra ztráta. Tak si tak, já jsem civilní ztráta. Zdravíme legendu Matěje, který naprosto ovládl večer, <těk> velký shoutout. To, to bylo hodně, hodně zajímavý, ale byla sranda, <laughs> takže, takže to bylo super. A samozřejmě nemůžeme zapomenout pozdravit ani experta na inflaci Johnnyho. Ahoj. Tady tady sice není, ale zaslouží si pozdrav z Haverce. Je to tak? Je to tak. Anglický velbek. Jo, jo, jo. jo. Johnny. Johnny je takový politik, ale on se specializuje jenom na arzenál. <laughs> na inflaci Arsenalu. Jo, na inflaci, přesně tak, na inflaci je <laughs> fotbale a na arzenal, to je tak. Takže pozdravujem, yeah. i když tady dneska není. No a velko jaký témata máme na Hero? Na Hero si přejdeme na nějaké nejaké špekulácie. Uh, pozrieme sa na... Z si na Chelsea, na to, že tam odchádzajú nejakí hráči. Dneska Chelsea nebude nosnou témou. Dále se pozrieme na nekonečnou ságu Masona Mounta. Pozrieme se na Broza který ještě teda stále to může zvrátit a jít do, do té Barcelony. Pozřeme se na tu Barcelonu, či by tam mohl jíst, či by tam nemohol jíst. Máme tu nějaké zbrojeně Newcastle plus otázky z Discordu. Yes, yes, to yes. Vlastně yes, prestupy yes. opět, no. Yes, yes, yes. No, takže budeme rádi se k nám připojíte určitě tam budeme dělat zase něco, nevím jestli podobného, ale jednou za čas něco takového určitě uděláme. Dali jsme vlastně, všichni spali nějak u mě, kromě z Dendy, který jel večer domů. Dávali jsme takový mini turnaj ve FIFA, který jsem klasicky samozřejmě vyhrál, že jo. Velko ten usunul, skončil aby se mnou radši nemusel hrát. Skončil si druhý? Kluku, neskončil jsem druhý, protože jsem nedostal ani jeden gol z pěti zápasů nebo ze čtyř, nebo z kolika to bylo. Skončil si druhý. Vyhrál oficiálnou, si... tabu... oficiálnou tabulku jsme viděli, viděli u Johnny, viděli ju Lubo. Viděli Matěj, oficiálna tabulka hovorí, že si skončil na druhém místě. Výborný. Uh, přesto jsem za čtyři zápasy nedostal ani gola, dal jich třeba 45. No, uh, ale každopádně určitě budeme rádi, když se k nám taky připojíte na Hero, budeme tam dělat asi více jako podobných věcí, plus velko píše články, že jo, na Hero, takže... <laughs> články nepíšem, jen bonusové som... <laughs> videa. Včera jsme mali stream s chlapcami, asi hodinu a půl. Jaké? V... Ako? Jak, jako že jen, jen tak, no, tak jsme kecali o futbale, no. Tak no. lebo nebolo rozkecáno v pondělok, a tak, mm. tak, tak jsme dali stream. Mm -hmm. No a jednu z těch tém, kterou jsme nejako načali, vlastně dáme dneska i na YouTube, takže okrem těch všetkých Google podcastů, Apple podcastů, bonusových videí, live podcastů a tak ďalej, si dneska na YouTube teda ještě prejdeme, ty vole, ako toto je úlet, toto je protože my se dneska budeme asi nejvíc věnovat Tottenhamu, respektive témam v souvislosti s Tottenhamom. Já ja keď jsem poslal prážovi dnešní súbor, tak povedal, že či robíme podcast o Tottenhame, ale že nie. Takže začneme témami v súvislosti Toto nejmo, Máme tam Medisna, máme tam hlavne teda toho Harryho Kanea. Ďalej si na YouTube ešte sa uh, toho Dekana Rajsa. City už toho vycůvalo, je teda do Arsenalu. Potom máme velmi vděčnou tému a nazval som to všeobecne, že novinky od Saudou. Já už by som asi za chvíli povedal, že by sa mali urobiť normálně, že Saudi podcast. <laughs> Pretože to je fakt niečo neuveriteľné, čo sa deje. Takže áno, máme Saudi news. A máme potom právě tu tému, kterou jsme včera s chlapcami uh, začali nějako rozoberať na, na tom streame a to je vlastně PSG a Enrique. Takže to je taká celkom zaujímavá uh -huh. téma, kde můžeme dospět nějakému zaujímavému názoru. Takže klasicky prostě řešíme to nejzajímavější za posledné dny plus teda na hero, kdy prestupy, špekulácie a tak ďalej, Je toho hrozně veľa. Ok, takže čím začínáme? Začíname teda Kejnom do Bayernu, to sa týka tiež toho Tottenhamu, ale je to teda odchod. FC Bayern teda poslal oficiálnu ponuku za Harryho Keina. má z nějakých nejakých 70 miliónov, čo vlastne potvrdil aj Fabricio Romano cez Ornsteina. S tým, že to bolo odmietnuté, zdroje nejaké nemecké už hovoria aj o druhej ponuke. No a ďalej vlastne ešte Ornstein s Fabriciom Romano teda ještě doplnili, že Spurs takúto ponuku za Kejna v žiadnom případě nepríjme, protože chcú viacej peňazí, áno. Takže Hey Kane, Tottenham, začína se niečo dělat? Myslím, že je to taký výstrel do tmy zo strany akože Bayernu, alebo prostě tam fakt cítia nějakou príležitosť. Opäť dodávám, že německé zdroje, neviem overiť ich hodnotu a kvalitu, hovoria o tom, že by už aj vlastne Bayern mohl být dohodnutý na osobných podmienkách s Kejnom. OK, já si myslím, že Bayern cítí šanci v tom, že to ho prostě nechce za žádnou cenu prodat v rámci Premier League. To znamená, že mají jako velkou výhodu Bayern, protože asi nikdo jiný po něm jako nepůjde. Ještě by mě napadlo, že by se mohlo něco stát v Paříži, to je samozřejmě taky jako varianta, ale asi nikdo jiný po Kejnovi nepůjde. Uh... Takže mají určitě jako obrovskou výhodu. A teďka je otázka, jestli ten Kane bude chtít do toho Bayernu jako teďka odejít a vzdá ten rekord v Premier League. Pro mě by to bylo překvapení, kdyby opustil Premier League. Já si myslím, že je větší šance, že, že buď se ještě ví, že na konci přestupáku prostě leví už bude pod tlakem a bude muset přijmout tu nabídku i z Premier League. A... Mm -hmm. A nebo je podle mě je otevřená i šance, že by Kane zůstal do konce smlouvy ještě, to znamená, že by dokončil sezónu v Tottenhamu nebo respektive celou odehrál a potom by šel zdarma někam. No. Mm -hmm. Ospravedlňujeme se za zavislo, výslovnost, má to být teda Ornstein, je Ornstein, to je jedno, no jedno to není, je, ale ospravedlňujem se. No a mě tak napadlo, alebo keď se na to pozrieme z pozice Kanea, tak ty si povedla, že ten rekord by byl škoda. Mm -hmm. Na druhé straně Bayern rovná se uh, teda záruka trofejí. Jo, ale... A ty mě jako... ne, ne, podceňuj, no. tu Bundesligu. Ale kámo, jak to tady řešíme, jak to vyhráli jedenáctkrát v řadě, vole. Za, jakože, sorry, já vím, že zase to nebude německým fanouškům líbit, ale reálně, prostě kdo jiný by tam měl vyhrát, ty týmy vůbec nejsou na té úrovni, to absolutně jakože nemá výpovědní hodnotu, že tam vyhraješ titul. No a šance na Ligi majstrov chceš jako takhle tak kupovat? Ne, jako urči, určitě jo, ale my jsme tohle téma jakože řešili předtím. Za mě pro anglického fotbalistu je mnohem důležitější a cenější to, být nejlepší střelec z historie Premier League, než že titul v Bundesliga. A, a, další jako point je, že Kane, ten, ten rekord dá prostě 100% do dvou let to by musel extrémně dropnout formu, aby to nedal, protože to myslím vychází na jakých 37 nebo 38 gólů už jenom. A to prostě... To už je tak málo? Já myslím, že jo, že nevím přesně, kolik to je, ale bylo, bylo to něco tak lehce počtěvět. On dal po teda z 30 gólů, hej, tak to, právě, to dobehol, no. Právě, právě, no. Takže on jako jistě to dá do dvou let a... A potom, hele, potom, why not, jako i třeba ten Bayern, víš, ale já osobně v jeho pozici, navíc když si vezmu to, že je angličán, nemyslím si, že titul v Bundeslize znamená víc, než uh, být nejlepší střelec úplně celé historie Premier League. No. Tak tá ale tam jako... jde o to, že on fakt nemá žádnou trofej. Žádnou. No jasně, ale on nekončí kariéru za rok, ani za dva. No to jako, ně, že... ale jako, to t... že tých sezon v prime před sebou možno nemá až tak vela. No já vím, ale tak ty se bavíš o tom, že nemá žádnou trofej, já s tím souhlasím, on může udělat rekord a potom může jít po trofejích. že? Jo? Nebo Sám jakoby se to poměl, tak... je to 47 gólů, které chýba Kejnovi, ne 38. Mm -hmm. okay. No ale stejně je to podle mě to, co dá za dva roky, s velkou pravděpodobností. Máš s velkou pravděpodobností. 23-24 gólů za, za sezónu. No. To by 73. mohlo padnout. No. Právě no. Takže, takže jako v mých očích by dávalo jako větší smysl Kdyby ostal, ostal v Tottenheme? Prosím? Kdyby ostal v Tottenheme? Tak to zůstává. Lebo, jako... lebo ty to hovoriš tak, že pro teba nedává zmysel, že by ostal v... že by išel do Bayernu mníchou, hmm. ale zároveň si povedal větu, že vlastně, alebo myslím, že si to povedal, že vlastně ho nikto jiný mm -hmm. asi nemůže koupit. No pravděpodobně To znamená, že prostě ne, no. si dost protirečíš. To znamená, chápeš, že prostě... Ne proti, nebo si, proč myslíš? No, lebo keď se opustí Tottenham, a nikde mm -hmm. nemůže Inge tak mm -hmm. ostal by si raději v Spurs, ale aby si prekonal rekord, ako sorry nie mm, když se na to podíváš jako tím stylem, že opaku znova, je to angličan, víme, co pro angličany znamená být nejlepší v dané zemi, nechtějí moc odcházet jinam a může být nejlepší v historii, to znamená lepší než prostě úplně všichni, kdo kdy hráli v Premier League. On Takže bude by si ostal střelec. Spurs raději. jo? Mm, já určitě. Kámo, jako, že... blázon, tak to si blázon. Nikdy. A Kamu, tak... tak my mu tu 5 rokov vyčítáme, že ostal Spurs a ty by si radši ostal Spurs, ako išel do Bayernu, len aby si pokoril rekord. Tak kdyby máš... si mi dal aspoň na výber, že OK, tak že může ho podpísat a nevím, United, Chelsea uh -huh. alebo prostě niekto, tak povím uh -huh. OK, tak to chápem. Ale na jedné straně povieš, že nikde inde nemůže ísť, potom pověš uh, Bayern uh -huh. a ty, by si, ty radši by si si vybral o zotrvaní v Tottenhame, v tom jednom Spurs, Spurs, který nehrá Ligu majstrov, jen aby si pokoril rekord. Tak keby to bylo tím štýlom, že jo, tak chce ho United, je do ligy majstrov, mm -hmm. urobili nějaký progres, tak bych si řekl, OK, že hovoríš o United a za zatím někde je ten rekord. Ale kámo, nikdy nemůžeš povedať, že by Kane mal ostať v on, aby pokoril rekord. To je, to je já, to bavím, já se bavím I... o jedné sezóně a, ty, a jako už teďka vím, že se neschodneme. Prostě ty úplně ignoruješ to, že může být nejlepší střelec naprosto celý historie. Naprosto celý historie upřímně, titul v Bundeslize oproti tomu je nic. Se vší úctou Bayernu, se vší úctou Bundeslize. No, ale ty může být obrov, nejlepší obrov, střelec. ale, ale šance v Lize majstro, kamaráde, jako je obrovská. Ne, no, já s tím obrovská. jako souhlasím, já s tím souhlasím, ale zároveň je obrovská šance, že to nevyhraje. No, no je, ale určitě, ale to taky, to takým štýlem ty vole, nikdo nepristupuje do le, dobrých týmů. Ne, já vím, ale naopak, <laughs> ta šance, že bude nejlepší střelec, je jistá. To není ani otazník, to je naprosto jistý, že bude. Může stačí zůstat v Premier League a bude nejlepší střelec historie Premier League. A zároveň nikdo neříká, že on v tom odnenu má zůstávat dál. Jsou pořád dvě varianty. Pořád může to říct tak, že chce zůstat jenom v Premier League a nikam jinam a že novou smlouvu nepodepíše. A podle mě, když bude týden do konce přestupáku nebo i, i klidně v, jakoby na deadline day, tak prostě je varianta, že levý povolí. To je jako první varianta. A druhá varianta je, že OK, tak mě tam nech. odehrou si sezonu a další sezonu půjdu někde v rámci Premier League. Ale pro mě osobně to má určitě jako. Já, já osobně, když dáš prostě to, že Premier League je momentálně jako nejlepší liga na světě, on má jistotu, že se tam stane nejlepším střelcem, tak já bych si tohle nenechal utíct kvůli tomu, že možná vyhraje Ligu Mistrů. Ta šance tam je. Ale... A, a jakože... jakože bereš na vědomí taký fakt, že víme, futbal je dynamický šport a něco, co mm -hmm. pre nás aktuálně vyzerá velmi nerealisticky, mm -hmm. uh, sa môže stať o, vlastně o rok, o půl roka a to je například fakt, že ta ponuka, napríklad ísť do Bayernu, alebo ísť někde inde, přijde mm -hmm. teraz mm -hmm. a že o rok, to prostě může být úplně jiný Kane, může to být zraněný Kane mm -hmm. například, no preté že... vezi si vezí, alebo něco, no a ostane kvasiť v Spurs celý život. Já jako tak zase, když přemýšlíš jako tímhle stylem, tak tvoje, to bys musel přijmout každou nabídku vždycky hned, že jo. Jako pro mě prostě by priorita no nemusíš, byla... ale My se bavíme o Kejnovi, konkrétnom hráčovi, který je v spurs, nevím, celý život dá se povedat. Uh -huh. Celý život hovoríme, že je blázno, že tam ostává, uh -huh. že by mal odjíst. Potom mu přijde ponuka do jednoho z nejlepších týmů na světě, uh -huh. kde má obrovskou šanci vyhrát uh, ligu mistrů. Uh -huh. Pojďme si to uplivně pravidelně. A takuje nějaké semifinále, čo se mu Spurs podrilo jít mm. do finále, no. a on to má odmětnuť len kvůli tomu, aby urobil rekord. Já ja chápu, že ten rekord je velká vec, ale v pozadí no, toho rekordu stojí právě, to. to je ten problém. No, já mu chápem. No, len v pozadí právě, toho rekord, v, to hovorí... v pozadí toho rekordu hovorí. v pozadí toho rekordu ostává to, že on má další rok kvásní. Spurs. No, já ja, ja souhlasím s tím, že by ta nábíka Spurs v tom trápnom, biednom spurs, čo kritizujeme, že tam ostává, že je úplný magor, tak on tam má ostávat do 30 jednotky, lebo oni ho nikde nikde nepustia. A Myslím, máš že ten od Bayernu na stole? No jasně, ale my se bavíme. Kdyby ta ale nabídka přišla 4-5 let zpátky, neřeknu ani slovo a určitě jo. Teď je jistý, že ten rekord může překonat. Jsi říkali, to chápeš, já vidím, že to nechápeš. Jakoby ten rekord je podle mě... Uh... Takže, ale podle těba, má ostať mm -hmm. on na mieste, kde on mm -hmm. nechce být. ale oni ho indě nepustí. To si povedal. Já s tím souhlasím, že ho Levi za asi jediným musela přijít nějaká šílená ponuka, ho indě nepustí. Mm -hmm. A on má silou moct ostať v prostředí, v tom mm -hmm. ostať nechce. Zapomínáme ještě samozřejmě na ten poslední fakt, že je deadline day, pokud on řekne, že chce zůstat v Premier League, ta situace se může změnit. jako To nemusí znamenat, že tam musí zůstat. Ale já osobně být kejnem bych do toho šel s tím stylem, že za každou cenu chci odejít teď, ale v rámci Premier League. A tam no to achu, jasně najevo, že to, chci tak odejít jasné. za každou cenu. A pokud mě nepustí, budu tlačit do posledního dne i za cenu toho, že tam zůstanu tu jednu sezónu a příští rok to podepíšu, ať už to bude Liverpool, Arsenal, United, kdo ví, jestli v City bude Haaland. prostě. Ale podepsal bych prostě s klubem Premier League, který by mi dal nejlepší nabídku a zároveň by měl největší šanci vyhrát titul. A tak věš, je to po tím že že by tlačil na Premier League, tak to je jasné. Podle mě aj Kejnová priorita je ostať v Premier League. Uh -huh. To je jasné. Uh -huh. Ale potom si zober situáciu, že ty chceš fakt ten klub opustit, uh -huh. že prostě jsi rozhodnutý, že už tam nechceš být, že to je prostě toxické. Ale jasně, ale vyho... ten klub chtěl opustit před dvoma rokama už a nepustili ho do City. No, no jasné. Bylo rozhodnutý, že tam nechce zůstat. No, v čem, ale to, bylo eš, jiný? Ale v čem situace, to bylo jiný? V bylo Jediný rozdíl, v čem to bylo jiný, že měl dlouhodobou smlouvu. Nebylo to no, jiný. a má, ní, chtěl áno, za každou cenu do City. V čem áno, to bylo a a jiný? Má, no, teda, že má už iba ročný kontrakt, no. že ho Spurs asi nechce pustit zdarma a prostě no. chce ten klub opustit. Vycházíme z toho. No jasně, ale chtěl ho opustit i předtím a zase byl nejlepší střel z ligy. Tak v čem no. byl problém? On to chtěl opustit už předtím. Tak teď dobrý, no tak jasné, zůstane, bude zase druhý nejlepší je z ligy, že vyhraje asi Haaland. No a potom ale prostě o tu půjde zdarma. A vybere... to o 30 alebo 35 gólů, a to jde o tu spokojnost. A myslíš si, že byl spokojený v momentě, kdy chtěl za každou cenu odejít? Však to je úplná píčovina, už byl nespokojený předtím, ty vole. Takže má být spokojený ještě delší. Kámo. Tak tedy mysl... ho chcelo iba City. Dávali stopy. A Levy mi říct, po... že Bayern je v očích anglického fotbalista víc než City, nebo co? Pod Guardiola jsi úplně zbláznil. Ne? Ale že ty vůbec nepočúváš. Vtedy ho chtěl iba City. Levy povedal, ne, no. nejdeš tam. Máš trojroční kontrakt, nejdeš tam. Iný klub, kámo, ho nechcel. Chcel ho City. Dávali no. tam 120 plus tých hráčů. Už jsme to rozoberali. No. Teraz je jediná možnost na odchod Bayernům. Hmm. Chce odísť, Je tam nespokojný. Mm -hmm. Tak proč by ostával na tom místě, kde nechce být? Protože tam zůstal i předtím a stejně byl nejlepší střelec ligy a protože chce být nejlepší fotbalista, nebo i kdyby ne nejlepší fotbalista, tak nejlepší střelec v historii jakoby Premier League. Víš, že ty skončíš kariéru a co když vyhraje, ok, tak super, tak skončí kariéru, že vyhraje čtyři tituly v Bundeslize a bude druhý nejlepší střelec Premier za Shearerem. Ale o kom se vždycky bude bavit? Stejně se vždycky bude bavit o Shearerovi. On Kane už teďka neudělá super kariéru v trofejích. To už prostě nemá šanci udělat. Už nebude ten hráč, který získal rakety trofej. On Může získat něco málo. Něco málo volem měl Cleverly to je prostě, on už neudělá kariéru v trofejích, ale může udělat kariéru minimálně v tomhle. A jestli chtěl přemýšlet o, o jakoby trofejích a o tom, že ty vole potřebují aspoň nějaký tituly, tak neměl podepisovat šestiletou smlouvu ve Spurs. Teď celou kariéru prostě dal na to, aby byl nejlepší střelec celý jakoby historie Premier League. A teď, když už to má úplně na dosah, tak to jako odejde, to je přece úplný nesmysl. Proč by to dělal, když by byl úplný blázen, ty vole? <laughs> <laughs> Takže radši má teda ostať v tom prostředí, kde ostatně chce. Stejně jako tam zůstal tři roky zpátky. A za úplně tam nechtěl. Po, za úplně jiných podmínek. A v čem to bylo jiný? No, že mal trojroční kontrakt. No a teďka má jednoletý, to znamená, že za rok si může vybrat klub, kam bude chtít jít. Úplně no. sám, bez toho, aby mu klub říkal. Respektive za půl roku už si může vybrat, kam bude. Ano. On v lednu už si může vybrat, kam půjde, že jo? Jako takže tak, jako, absolutně se shodný. Teď jsem jako naprosto jistý. Uh -huh. A co by si, jako, jaká by byla tvoje reakce, kdyby teda ostal Spurs, dajme tomu, uh -huh. to mohl si vybrat jakýkoliv klub, do kterého chce jít, a on by si stejně vybral PSG alebo Bayern. A co by si potom povedal, že prostě je blázon? No, že... no jasně. To <laughs> Ale... myslíš vážně. A tak ty seš kámo úplný retard, já to odmítám řešit. Jakože v momentě, kdy prostě nedokážeš akceptovat to, že za sezónu bude mít třeba 10 gólů do konce toho, aby byl nejlepší střelec, tom, počkej, nech mě Aby objel, byl nejlepší on si střelec v historii premieru. No tak, tak je retard, chtělí, ale to není můj problém. No tak je retard, ale je to můj problém, není. <laughs> oh bože. No, takže, takže, ty prostě ty vole bys dělal nějakou věc, dostal by ses do 95%. A pak bys, to ukončil, pak bys, to ukončil, protože bys chtěl dostat něco jiného. Že prostě nedokončíš tu věc na 100%, abys byl ten nejlepší v historii. Radši řekneš, no to nevadí, tak já jsem 95%, tak to už mě stačí, já jdu do píči. To je prostě úplný nesmysl, že jo. <laughs> Jdem dál, odmítám to řešit, to je to úplně zbytečný. <laughs> ale proč? Ty jsi jak tento, jak uh, tyto? Uh, ľudia, čo a politiku, odmietam to riešiť. No tak, tak klidně povídej, když mi dáš nějaký jako rozumný argumenty jiný. Opa ale opakuješ ho ale šestkrát do argument... dokola a já ti opakuju zpátky, že je to píčovina no? no jasné, a já ti vravím, že ty absolutně akože, nedokážeš pochopit tu situaci, hmm. že on si povie, že ten re rekord akože, úplně ukradnutý a ty pověš, že je kreten. No ale ty se ptáš na můj pohled, vole, ne na jeho kurva. No a teraz jsem ti povedal, že... Z mýho čo by pohledu si... by byl idiot, ano. To není, pohled o, to není podcast o tom, co si myslí Kane, je to podcast o tom, co si myslíme my. Z mýho pohledu by byl blázen. Já bych to 100% chtěl dokončit a chtěl bych mít ten rekord, na který se bude vzpomínat za generace. Myslíš si, že 20 let si někdo vzpomene, že nějaký ty vole Kane má titul v Bundeslize, to každý mu bude úplně u kokota. Ale pokud bude nejlepší střelec celý Premier League, tak se řekne, OK, ten borec, ty vole si na no něj budou víš, vzpomínat lidi za 20, 30 i za 100 jo. let prostě. A někteří lidé na budu vzpomínat přesně, že to je ten hráč, který nejlepší střelec za má ani jeden titul. Ale ty vole, on neukončí kariéru za rok, ty seš úplný idiot. On neukončí kariéru za rok, on teď bude rok v Totnemu a potom za rok si může vybrat cokoliv, může, ty vole, no teď být rok v Tottenhamu. No a může i například ten Bayern nebo PSG a stejně ten rekord neurobí. Kam ty si prostě a bude ještě neví. blíže k tomu to titulu. To prostě není možný tohle. Proč bys to dělal, ty vole, posloucháš mě vůbec. A proč by to nemohl urobiť? nevím, 네 pro vás č物... jsou kámo ty osobné rekordy jako strašně citlivá téma Ako executiva... <Kas ukulina> jako pro mě úplně no, dobrý co je další téma to zní jak hádka rodičů nevím kámo, na ty osobné rekordy moc preceňuješ. já ja si osobně myslím další téma. <laughs> uh, já jsem se ještě mal teda pýtať ďalej na, na, na ty možnosti Kejna, kde by se teoreticky teda mohl jít, ty si ty týmy z Premier League už jakože, schválně nám dajte do komentára, či jste tým Luky alebo tým Vilko, či byste uprednostili teda ten rekord v azotrvaní v Tottenhamu a rekord strelca Premier League, alebo právě potom nějaké trofeje v nějaké jiné lige zo so šancou na Ligu majstrov doplňte si tým, aký chcete. Asi najskôr teda ten Bayern alebo, alebo PSG v prípade, ak by teda Mbappé. No a tak ty možnosti môžeme teda preskočiť tým pádom, keď sa už o okay, nechceš, bavit. baviť. A tému je teda Madison, ktorého vlastně vlastne už kúpil Tottenham, je to nejaká ďalšia ich posila. Stál teda 40 miliónov Libier, už to môžeme teda považovať za ofiko, za here we go. Uh, Máme má tam celkom nějaký dobrý plat, aj keď to Fabricio Romano nezverejnil. Čerpám zo zdroja Ľuboš Príkop, expert fotbal tradične. No a ak sa pozrieme na Bedisna, tak v Leicester teda odohral nejakých 5 sezón, pravidelne tam mal nějakých 15 kanadských bodov, niekedy tam mal 19, niekedy 20, niekedy 15, niekedy 9, závisí od toho, aká sezóna, ale pomerne slušné čísla vlastne aj teraz v tejto sezóne, kedy Leicester zostúpil tak dal solidných Vilienovských 10 plus 9, čo je by som povedal hodně dobré na hráče, ktorý zostupuje. V minulej sezóně, kedy skončil Leicester na 5. mieste, před pred dvomi rokmi, tak dal 12 plus 8, to je 20 kanadských bodov. To jsou velmi slušné čísla. Tak čo hovoríš na tuto posilu pre Tottenham? Akože velmi zaujímavý hráč, hráč, který už sa tiež o ňom dlho že by mohol odísť, tak ide do toho Spurs. Jo, tak jako Madison je pro ně dobrý hráč, je relativně ještě furt mladý a, a pro ně jako top fotbalista, no, jakože já jsem čekal, že po něm půjde i někdo jako asi lepší, ale, ale ale why not, jakože dobrý hráč, za relativně i v pohodě cenu, nebylo to úplně nějak šílený, ale to bylo asi tím, že jako Lester se stoupil. koho si očekával, že by to se o něho mohl zaujímat, Že někdo lepší? Potázka Jako no... na to reálně pozřeš, tak moc tam těch možností nenajdeme. My hmm. jsme vždycky vrávili, že nejako, alebo Newcastle se rěšil. Jo, řešil důmě... se Newcastle, potenciálně United, že, který na tu pozici berou Mounta. Uh, teoreticky jakoby v City je otázka, kdo přijde místo Gunda. Tak ale Mounta, uh. Madison, tam je základný jeden rozdíl, vím jaký, to je bojovnost. No jasně, že, že jako běhá. No. No, asi to ne, pro ně jako fajn varianta, no. Podle mě asi neměl moc z čeho, z čeho si vybírat, no. No, no že asi to asi od nepřišla. No. no nějaké reálné možnosti tam asi jiné moc nebyly právě. Jo, ale, ale proto je to určitě dobrá posila, jakože, jakože Madison je pro ně určitě fajn, fajn hráč. No bych som povedal, že všeobecně ta ofenzíva se nějak zlepšila. Že už, to by, už by to konečně teda nemuselo být na dvojici Son Kane, ale prostě iba na aj na viacerých hráčů povím to tak. Proto nepametám si, aby někdy možno Kulusevský v té polsezóne tam nazbíral nějaké kanadské body, ale většinou asi někdo nemal dvojciferné čísla mimo dvojice Son Kane v Tottenhame. A právě Madison by to mohl přidat no, do toho nějakou kreativitu. Takže za mě skvělý nákup pre, pre Spurs. No. Už tam bude teda Sony, Madison, Kulusevsky, Nároťak Kane teda keď ostane. A bude na ty rekordy. <laughs> Uvidíme. Luky zásmej sa aspoň trošku. Jsi úplně vytočený. Nejsem, tak jakože, jako, co ti na to mám říct, jako, neschodem se tak jdem prostě dál, ale jako, co ti na to mám říkat. Luky je prostě rekordman, individuálně, individuálně věci. Ne, já rád Individu... dotahu věci do konce, nerad končím yes. věci čtvrtě. <laughs> Takže okrem Kulusevského, který teda přichází natrvalo, přišel ještě Vikario, to je vlastně bránkár z Empoli, pro někoho neznáme jméno, Uh, já ja som o něm už aj robil video, som zaradil do top 10 najlepších golmanov této sezóny, golman Empoli. Uh, prichádza za 19 milionů, tam sa vlastne dlho riešilo uh, to, že by mohol z Raja, tam Brentford nechcel teda pristúpiť na nejakú nižšiu cenu, tak z toho to ten vycúval a uh, zaplatili 19 milionů za, za Vikária. velmi zaujímavý príbeh Vikária. Ešte v minulé sezóně to bol ktorý dostal 70 gólov. V tejto sezóne ich dostal iba 39 celkomu by som povedal, že progres s tým, že vlastne ešte v sezóně 19-20 tak vlastne chytal v série B a v sezóne 2021 robil dvojku v Kaliari, takže by som povedal, že celkom, celkom urobil týpek progres. Má nejakých 26 rokov, čiže stále by som na brankára velmi solidný vek. A hodil jsem aj tam statistiku porovnanie Vikária s Rajom, keď si otvoríš telefon a vidie nám, že jsou to dosť podobní brankári samozřejmě můžeme sa o tom bavit, že ako chytal vlastně Vicario, alebo čo od něho očekávali vlastně v Empoli a ako hralo Empoli. Myslím, že tu odborníka na Empoli nemáme, takže nevieme, čo od něho chceli, ako chceli, aby hral teda nohami alebo nehral nohami, ale minimálně ty čísla má porovnateľné s, s rajom, takže asi tak no ale uvidíme, jaké to bude v realitě. Ať to sleduje Empoli, tak nám dajte vědět, že ako je na tom Vicario nohami. Ale určitě taktiež zaujímavá a hlavně dôležitá posila pro Tottenham, který teda zbrojí, pre, zbrojí pred novou sezónou, by som povedal, velmi dobre a jeden z najaktívnejších tímov na prestupovom trhu. S tím, že najnovšie vyšli správy, aby som ešte nejako pokračoval, že sa zaujímajú ešte o Tapsovu, to je vlastne stoper Leverkusenu, asi známe meno, a taktiež o stopera Mikyho van de Vena. to je stoper Wolfsburgu, Holandian, taktiež veľmi zaujímavé meno na prestupovom trhu, hovorí sa aj o záujme Liverpoolu, čiže ak sa na to pozrieme len skrz pozície, tak vlastne prichádza ofenzívny hráč, prichádza zřejmě teda stoper, přišel brankár, přišel ďalší ofenzívny hráč, pokud, kdybyste to mal takto zhodnotit, tak to už je fakt, by som povedal, že celkom zbrojeně. Samozřejmě asi vede bude hovoriť aj to, že či ostane Kejna, alebo neostane o tej kvalitě, alebo o tom týme. Tak ako na tebe zatiaľ pôsobí to ten mm, Tak jako posunuju dobře a hlavně jako až nezvykle rozumně, že ty hráči, kteří tam chodí, nebo toho Golmana samozřejmě z té Itálie neznám, ale toho stopera Lomeno Levýho Beka z, z Wolfsburgu uh, Van de, jak se jmenuje celým Vandeven. Van de Ven. Tak uh, jednak jinak jsem ho viděl jakoby nebo tak všiml jsem se, když jsem koukal na jeden jakoby zápas Bayernu a plus uh, ho hrajou jakoby v manažerovi, což prostě je minimálně záruka toho, že ten fotbalista má nějaký potenciál, protože ten scouting v manažerovi je prostě neuvěřitelný. Uh, takže on by mohl být mega zajímavý teoreticky, ať už na levýho beka, nebo jako levej stoper do tříčlený obrany, anebo i do dvoučlený obrany, klidně jako levej stoper, ex ange, extrémně rychlej. Ange Posteček hra většinou na backov, klasiku, mm -hmm. že asi skoro to je stoper. A nebo i levej back, že on je fakt extrémně rychlej, takže jako mm -hmm. podle mě obě dvě varianty, ale je docela vysoký, takže v pohodě může hrát i toho stopera, no. Takže proto to zajímavý, ale samozřejmě bude záležet, jestli zůstane Kane nebo ne, to máš prostě záruku nějakých 25 gólů jistých prostě, když ti to odejde, těžko ho nahradí, no, jakože... A kým si myslíš, když jsme už při tom Kejnovi, nevidíme řešit teda jeho budoucnost, že, mm. ale že, akože, či ho stane, alebo ne, jako, řešíme se, že teda někde odjde, už je to jedno kam, mm -hmm. tak kým by ho pro teba mohli nahradit, že koho by, koho mohl klub mm. jako Tottenham vlastně prilákať? Protože to byl úplně zrazu nový projekt, uh, nepostavený na jednom hráčovi, mm. A který začíná nějakou svou novou hmm. éru. Jako Takže myslím, je extrémně že je tam složitý. No. Jako, že, jako mě napadl ten Tuny, ale tam je samozřejmě problém, že on má ban do, až do ledna nebo do února nebo do kdy ne. Jo, jo. No, tak jako. On je samozřejmě varianta někdy v lednu, ale to už jako taky je možná. To už je neskoro asi? No nevím, je tam, prostě tam jsou hráči, který prostě nepustí, víš, třeba se ti prostě nepustí, že jo. A nebo když, tak oni se na ně řeknou 80 a Stonvilla. A to je prostě nešílený, že jo. Otázka, či chceš hrát Vodkince jako solo útočníka. No, to je za mě Vodkince je tady... taky, druhý Rashford, když to mám hmm. tak povedať. Mm. hráč, který preferuje víc tu možno ľavou stranu, robí tam nějaké nábehy. Hmm. Nevím, či Vodkince Ty... je na hráč, který má hrát solo strikera. Jako vlastně já i nevím, koho bych ty vole na, na, na level toho Tottenhamu vzal, no jako, že víš, že ty, tam podle mě hráči tím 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 jako, tím go... no právě já si říkám, jestli tyhle hráči tam ale budou chtít, že jo. Jako... Tak stále, ale prostě víš, plát dostanu dobrý, dostanu pozici útočníka číslo jedna, Ale hmm. jim to ale, ale agenti, ale jako dobré vyjednaju. Na... To jo, ale zároveň vidí na případu Kejna, že on tě prostě nepustí pryč. Ale víte, prostě nebude chtít pustit. Jako. A to je prostě problém toho, že... To jsem právě povedal, že když to agenti dobře vyjednají, to znamená nějaká hmm. výkupka, kámo. No to je... Jaké by som agent, tak myslím si, že Daniel Levy je všeobecně zdáme meno. Vidíme, hmm. čo vystraja, jako zněmožňuje svojim hráčom odchody. Hlavně teda v rámci Premier League. Hmm. Ale mimo něho je to že poriadná jazda s ním obchodovat. Hmm. Tak já se čudujem, že ty kteří tam jako prestupují, že také něco jako výstupnou klauzulu tam mě řešila. Tak já jsem si... do spurs podle výho bez klauzuly nešel. No, ono záleží, v jaký tam deš pozici, víš. Jako třeba Madison to podle mě mohl dovolit. Ale víš, no. myslíš, že ten Van deven si to může dovolit, podle mě dostane trojnásobný plac, než co má teďka a bude extrémně rád, že, že tam může vůbec hrát, že jo. Tak já ale on tam možná podepíše nějaký čtvoroční kontrakt, si myslím. no. Jasně, no. To se ještě dá někoho cháp, jakože zase hmm. to ten je až taká tragédia, že by si tam 3 roky nemohl vydržet, ne, jako ne, ale to hmm. je to jako ale... pohoda. Horší je to při nějakých takých hráčů, kteří mají obrovský potenciál. jako fakt, že brutálný potenciál. aby nějaký ofenzivní hráči. Například teď přestal si Gonzala Ramosa. jako. Ale jako bys tam dal zase výkupku, že když ho koupí za 120. No toto jsou právě ty věci, že právě... Gonzalo Ramos, jak je za 90, tak je jasné, že výkupku najde na 120. No hlavně on nepůjde ani on ho chtějí pustit jenom za výkupku nebo nic, že jo? No výkupka je 90, nějak se nemýlím. Já právě myslím, že 120 je výkupka, ale nejsem si jistý. U no, Ramosa je 120 výkupka? Já zjistím. Ty vole. No samozřejmě, to je potom ten problém, že ak je hrát za 120, tak jako <laughs> kolko dáš výkupku za Ramosa 200? No právě, to už tam doma nemusíš dávat, že jo. Jinak uh, Hejcel napísal, že Balogun, tam by asi byl problém Arsenal vs Spurs. Mm, ale keby to teda, teda nebyl hráč Arsenal, tak si to viem představit, že by tam hráč jako Balogun mohl ísť. Jo, je 120, no. Hmm. Jo, tak to jsou ty hráči, kdy to je problém, no. Počkej, to ještě. Jo, jo, ale píše nám i to... chlapci z Hejčetu, že údajně je tam 120, ale že chcú ho pustit za 100, alebo jsou ochotní ho pustit za 100. Mm -hmm. Mně potom ještě napadla nějaká dvojica útočníků, že vymyslím si, že pustíš toho Kena za tu stovku, a uvažujeme, že má prý nějaký útočník a že vezmeš například dvojici Iron Tony a například Jonathan David. Například. Jakože ako... no, no. dvojicu e, e, útočníků, mm. kde máš aspoň u jedného nějaký potenciál, že budou dávat góly. No že to nemusí být je... jeden Gonzalo Ramos prostě. Hmm. Jako ten Tony by dával největší smysl, no, jenom tam je problém toho půl roku, kdy nebude Jo, ale rád na ten půl rok tam má stále ještě toho nějakého jiného hráče, jakože já ja nevím. Hmm. vymyslím si dvojica fakt Tony, Tony David, alebo něco nie, také prostě, hmm. že za toho jedného Kejna, který stojí 100 milionů, vezmeš dvoch 50 milionových. Přibližně. Hmm. Otázka, za kolik půjde i ten Tony, no, potom je to bude jaký... 60-65, aspoň. Já jsem no. myslel, že jakých 50 by to mohlo být, ale. pičo, nevím. No tak jako já vím, že půl roku nemůže hrát, ale Borec prostě dává góly. jako... No, však v této sezóně dal 20 gólů. na jiné no. roky by to vlastně bylo na zlatou kopačku. No. A to ještě mu nějak zakázali, že jo? nebo nedohrál tu sezónu nebo dohrál? Myslím, že ho dohrál, že dostal trest až. Uh -huh. Alebo ak teda nedohrál, tak iba pár zápasů, hmm. poslední jeden, nebo hmm. kolko. Tolný kontrakt do roku 2025. No, nevím, no, ten, ten, ten Tony by mohl být zajímavý a potom k němu vzít někoho někoho jako mín podle mě ten David je jako blbost dobrát jako dvojku do Tottenhamu, že podle mě na to moc dobré, a to, je, ale... a to myslím jako dvojku, ale že vezmeš dvoch kvalitativně rovnakých útočníků No, myslím si, jasně, že spolu ale... tým, tým štýlom, že vezme jakože opět iba jednoho strikera a bude se spolíhat na to, že to prostě vyjde? Ty nevím, jak jako tyhle dva hráče jako dokážeš udržet happy, jako... Víš, že prostě fuje je to Tottenham, víš, že nej, nehraješ tady prostě vlastně ani jako mistrů ve finále. No víš, ale Kane byl hráč, který byl jakože nestriedatelný. Hmm. A teraz do, je dobrej... úplně nový útočník a ty víš, ty to můžeš nějak podle mě už viacej rotovek, lebo muselo by, akože musel by být například ten Tony, jakože hmm. strašné zvěrá aby tam nikoho se seba nepustil. Očekáváme, no, no. že bude úplné úplne zvěra. Mimochodom, Johnny nám do hejčetu napísal, že dva leníční strikery by podle mohli mohli být varianta. Napísal nám tam mena: Openda, to je vlastně striker z francouzské Ligue 1, dal nějakých 20 golov. Tony, mm. Mitrovic, calvert Lubin, Schick, David. A stále máš Richard Lissona. Mm. <laughs> Víš, lebo když príde Tony do Spurs, tak on nemá automatický status toho hráča, co dnes hoci mal dobrou sezónu. Hm, Jako ono. Alebo taky Mitrovič. Mitrovič, jo, záleží, já nevím, jakým stylem bude chtít, jakým stylem bude hra, chtít hrát ten nový trenér. no. Hmm. tam právě nebude chtít víš někoho, právě, co tam psali kluci, že tam měl někoho, kdo presuje. Hmm. O to psal Gio. Otázka, no, jakože... Já jsem, já jsem jakože, mě jsem teda v zástance varianty, že jeden Goncalo Ramos a budeme se spolíhat, že týpek tu bude dávat góly. Já jsem zástanca právě Fakt je kombinácie, Tony openda, Tony někdo, to mi přijde jako fakt. Mm, ale zase, A to co to budeš na... dělat s tím Richarlisonem? Tak na křídlo si nebudeš dávat, ne? tak bude Peyalovej. No, <laughs> nevím, co s ním budeš dělat. A robiť. furt si ho jako koupil docela zaranec. No, potom jako backup je Richardson v pohodě. Jakože základ určitě ne, ale potom jako backup je Richardson v pohodě. No. Myslíš? Jako po této sezóně, já jakože. Kdyby to bylo, že rok dozadu, že Kane odišel a pověsí si no, tak máš Richarda jako backup, povím si OK, ale po této sezóně, čo vystrajal si myslíš, že jako backup v pohodě? Jako já ja, ja bych s ním byl v pohodě jako s Ako backupem. Jako no. nedal ani jeden gol, v, dal jeden gol v Premier League. A to potom, že to dalo 30 sekund na 4-3. Chápeš? Mm, mm, Fakt on dal jeden gol v Premier League. No jasný, no ale otázka se ví, že jako... Já nevím, jako jak moc o, mu věřili asi píčovina, ale záleží možná i, kde hrál. Že prostě víš, že v Brazílii hrál na tom hrotu a na tom mistrovství jako nehrál špatně prostě. A otázka, jestli mu to svědčilo, že tady musel hrát víc ze strany, že prostě tam byl Kane. Otázka, otázka, že s, ký, ne, no. s kým tam hrál na těch majestrůvách světa. Jako, já už si přesně nepamětám tu skupinu, jakou mala Brazília, ale zas, jako mala Brazílii, ale zase jako francouzů tam Richardisel nemotal. No to ne, no. Chápeš. No. Hmm. A stále hrál v Brazílii, pojďme si upřímně, do toho vypadnutia Brazília hrál nejlepší fotbal na šampionátě. No jasně, no, to je pravda. No. Takže jako to, či to má toto zase nějakou výpovědnou hodnotu, že tam drtil proti, já ja nevím, s kým tam hráli, ale nevím. No. Hmm. To asi, asi nemá to nějakou výpovědnou hodnotu, že Borec tam dal gól a Kataru nebo hmm. s kým tam hmm. Ale jako obecně si myslím, jako že samozřejmě s jsme si děláme prdel, protože ho prostě Barca chtěla kopiovat za 100 mega a to mohl kopat asi za 60 nebo za kolik minulý rok, takže to je samozřejmě jako nesmysl, ale, ale podle mě jako backup, já chápu, že jsem mu nepovedla tahle sezona, ale jako backup bych mu já osobně věřil. No. Já bych se mu vedl, že může být backup za Keina. Já tak backup vlastně za Kejna taký... neexistuje. Že jo? No, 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 jakože vlastně tím štýlom jsem to myslel. Ale já bych se má právě tak obavy backup z toho, za já bych se mal právě obavy z toho, že Kupuješ nového útočníka a ty mm. nevieš, či to či to s ním vyjde, lebo každý mm. nákup je prostě otáznik. Mm -hmm. A teraz ten variant, že koupíš útočníka, dajme tomu. Vymyslel si toho Tonyho a aj keby mohl hrať teda od Augusta, lebo to je jedno, jaké meno si tam dosadíte. A teraz mať v hlavě to, že mu to nevíde a ty máš teda ako náhradu za Ličade, aby jsem sa toho bál. Víš, že prostě No jako jasně, je to risk, no, ale na druhou stranu prostě hraješ konferenční ligu. No ale až Premier League ale Toto je ten problém. No to jo, no, ale jakože koho vlastně bys tam chtěl koupit, že zase nemůžeš koupit hráče na levičku za 60 milionů, to nemá jako v, prakticky, víš, jakože ani ty vole, jako ani City, víš co, ty tam taky mají Alvarez, samozřejmě, jako je výborný. Spůsobně hrání konferenčnu, no, to je dobrá poznámka. Oni skončili mimo konferenčnej. Aha, no dobo, dokonce, no. Uh, ale víš, že i ty tam jakoby toho backupa mají uh, váreze, který samozřejmě teď se ukázal, že je jako výborný, ale víš, že to je jako prostě talent za 20 milionů. Tak možná jít jako i třeba touhle cestou, ale já nevím, co bych prostě za backup strikera v Tottenhamu 50 milionů. To, to, je to je podle mě jako, se, jako vražda úplně. No, že jako pása, je... myslíš za Richard Lissona, nebo za toho někoho jiného? Ne, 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 za nějaký jiného právě. Jako Richard jsem byl fail, ale to jsme říkali na začátku už. Ale jakože víš, že já bych utratil prachy za toho, za toho hlavního útočníka. To jako souhlasím. Ale za toho druhého, protože stejně většinou ti jako hraje ten útočník číslo jedna. Víš, že to většinou není post, kde málo, kdy, málo kdy máš jako top tým, kde se ti jako točí dva útočníci. Jako byl, víš, tehdy Benzema i Už no, ale většinou se ti to nějak vykrystalizuje po tom roku po dvoch. A buď se ten druhý uspokojí, alebo jeden odejde, přijde potom, víš, jako chápeš hmm. ma? A netreba zabudať fakt, že uh, Spurs odchádza teda, nebo by odišlo, dáme tomu těch 30 gólov, mm. čo je dost veľa. Mm. a ty prostě ich musíš nejako nahrát, jako buď sa to nejako rozloží, alebo to jo. prostě musíš, musíš nějako, já jako, ja, fakt, jaké by mi odjel Kane za 100, já idem do tých dvoch. A to nevím, ja. že to musí být 50, že to musí být 50 na 50, to může být jeden 60 milionů, druhý 40. No, já jsem já bych jsem šel fakt do dvou. Já ja, jsem ja ja, se hrozně bál, že ten jeden sa nepresadí a potom, že mi tam ostatně právě ten Richarlison a hmm. to by mohla být jakože podle mě ještě potom velká tragédia, že se bude. No, jasně, stát se to může, ale, ale já ja osobně bych vzal jednoho útočníka, který bude fakt top. A potom bych koupil křídlo, který dokáže hrát na obou dvou stranách. Prostě. Protože tam máš prakticky. Na křídlech jenom Sona. Uh... Mm... Tak podle mě je šance, že Kulu bude hrát křídlo asi. Že bude no jasný. Hrať, asi, Kul... asi Son, Madison, Kulu bude? Pravděpodobně jo, ale chtěl bych jako křídlo, který dokáže zahrát obě dvě strany. Takže asi já bych radši investoval do toho a Richard Wilson bych si nechal jako druhou točínka. A to už jen Son? Že son pravu pravou to bez uh, No jasný, ale já to myslím tak, že počítám, že základ Son a Kulu ale na lavici budeš mít hráče, který ti dokáže zahrát jako obě dvě, obě dvě křídla. A radši bych investoval jako do takového hráče, než do útočníka, no. Protože v, na tom útoku máš prostě jenom jako jedno místo a na těch křídlech uh, tam si prostě, prostě nový, útočník, nový útočník, Nový útočník, Richarlison, Kauer, Son, Madison, Kulu a ještě někdo teda. Jo, jo, jako, no, jasný. Někdo, kdo prostě půjde buď místo Sona nebo místo Kula uh, do na ty křídla, no. Ale někdo jako fakt dobrý, no. Uh -huh, uh -huh. jo, tak to je taktěž vlastně varianta. <coughs> právě tou variantou by například mohlo být možno i ten Watkins, jo. že by vlastně mohl i křídlo. Jo, já ja vím, ale jakože taky to štýl, že vlastně přijde hráč který možno primárně je lepší něm z nějakého křídla, alebo z, mm. prostě, že taky ten typ Rashforda, že jo, je to ľavý krídelník, ale ty vole, už když to někde tomu hroťákovi vidí například jako Weghorstovi, tak mm. ho tam dáš na ten náhrod a stále si tam odhra svoje. Jo, to plus, může nebo, taktiež, nebo se tam může přesunout son, že jo. No, to může být tak těžší variant vlastně Spurs, že teda už když dvaja strikery, tak jedno krídlo, tak je to také to křídlo štýl právě Rashford, alebo jako píše Heichel, Mbappé dospurs, taky to ty hráča. A, a potom právě ten klasický. Jo, to je takyž variante, No ten, ten Watkins alebo také to, mm. čo si, no. Jako mne to přijde jako lepší rozložení než prostě mít tam dvě čistý devítky, protože mm. prostě neuspokojíš, no. Ty ty křídla se točí víc. Jo, no a dá šancu tomu Richarlisonovi ještě aspoň jeden rok, no. Mm. Mm. To je taky prostě hledáme Mbappého spurs, dá se povedať. Yes. Mbappé do spolu je veľká vec. No, a máme tu aj nějaké novinky, čo se týka teda Declan Rice'a. Uh, Manchester City z toho teda oficiálně podle správ posledných teda vycúval, s tím, že oni tam dali ponuku na nějakých 80 milionů plus bonusy, niekedy včera večer, Se do toho zapojili už oficiálně. no a to bylo samozřejmě odmietnuté, no a dneska niekedy vo večerných hodinách teda zauradoval Arsenal, ktorý poslal 100 milionů Libier fixně, plus 5 milionů bonusů, potvrdil teda Fabricio Romano aj Ornstein s tým, že uh, následně přišla správa, že City už teda nebude uh, tuto ponuku nějak dorovnávať a že je z hry von. Mm -hmm. uh, čo hovoríš na tu cenu? Aktuálně to má teda stáť na tom, že West Ham to chce splatiť za 18 mesiacov. Arsenal to chce splatiť za 4 roky, to je 12, 24, 48 mesiacov, hmm. ale podľa posledných správ Fabrice to mají být už iba nejaké také fakt posledné detaily a všetko jo. nasvědčuje tomu, že my to nahráme 28.6. v noci. Na YouTube to asi teda vyšlo až 36., že jsme to nestihli zostříhat, taký je aspoň plán, takže už je to možno aj here we Go teda potvrdené. Čo hovoríš najprv na tu čiastku? 100 milionů plus 5 v no. Nie je to prestrel? Hráč, je to hráč s jednoročným kontraktom. No právě, no. Nepoznám infláciu, ale ak teda dobre uvažujem, tak jeden Hazard s ročním kontraktem šel za podobnou částku. 100 milionů do Realu Madrid s ročným kontraktem. Hmm. Já ja myslím, že, že, Hazard tam, že to bylo víc, že to bylo, ale, ale jako, To bylo 100 plus bonusy, myslím. No, takže 100 vlastně. Uh, I když tam mohli být bonusy vlastně za ligu, a byly tam za, za ligu, ligu mistrů, jo, to ve finále možná bylo třeba 130 nebo 140, něco jako Je jo. to možné, ale bavíme se o té fixnej částky, že byla fakt 100 a pojďme hmm. si úplně, byl to jeden Hazard nejlepší hráč Premier League možno v tom čase. Hmm. Hmm. Uh, Řehoř tam píše, že má obci na další rok, takže v podstatě dva roky do konce smlouvy. Aha, ok. A to prakticky Nyní. mění úplně celou diskuzi, no. Jakože hmm. z rok, rok do konce smlouvy by to za mě byl jako přestřel. Uh, tak je to hm. platila v pohodě. Le mě to ta cena jakože, tak jako poznám, že s... velká, ale zase chápem Arsenal, že to vyplatil. Jo, a asi tak. Je to jako hodně peněz a na druhou stranu. Je to jako ověřený hráč. Otázka samozřejmě nevíme, jak sedne do toho systému arzenálu. Uh, to, je, to je samozřejmě jako otázka. Uh, ale, ale takhle chápu ten přestup. Určitě to není něco, co bych kritizoval předem to určitě ne. Uh -huh. Takže, takže mě, mě, tenhle přestup dává smysl. Je, je, jako je, je takyž komplexu. chápem a všetko. Ako, je, to, je to veľa, ale chápem, že to Arsenal vyplatil. Prostě, uh, já bych som aj chcel, že by to je do toho šla United za těch 100. Jo, určitě. V situaci, já, já bych v situaci ho, já, jaké jsme. Jako jednoznačně, já bych preferoval radši Declana za 100, než uh, Mounta za 50. Mm -hmm. Určitě. Takže já jako, ja chápem, ale sem idem dodat, že pre mě ta je teda fakt jakože ranec, že vlastně to mečlo Bellinghama napríklad. Mm -hmm. my, no to je masakr, problem. no jako. Ako, Protože... viem, že Rice je teda vyhranejší hráč v Premier League a tak, ale ako Bellingham je fakt se prostě ten najväčší talent zálohy, v zálohe aký kedy bol, ani kedy bol aký kedy bol je blbos, ale akože aktuálne mm. na světě. Takže když to budeme takto porovnávat, tak to může pro někoho teda uh, vyznět tak trochu šíleně, ale ako vravím, že chápem, že to Arsenal zaplatil a mám takovou teda podotázku ještě, aby jsme ostali by tom Arsenale. Luky jsme vždycky taky boli, že uh, skeptický alebo často sme skeptický voči Arsenalu, že či to dokážu teda zopakovat a tak. Mm byla tu éra, kedy vlastne Arsenal vôbec neutrácal. Maximálne sa teda utratilo za někého jedného hráča, aby sa fanúšikom zavřeli ústa. To je teda ako, je to už ta dávnejšia éra, ale mm. vieme že ako přišel Ezil, hej, prišiel prostě jeden hráč poriadneho kalibru, fanúšikovia boli rádi, lebo přišel fakt top hráč, alebo vlastne prišiel Pepe za 80, pamätáme si. Mm. A, a tiež boli akože väčšina fanúšikov rada, ale teraz vidíme fakt zmenu na tom trhu, že Arsenal prostě ide hrozné bomby. Takže je už, že treba rátať s tým Arsenal už fakt v tých jednak bitkách je o toho bráčku a i v té další sezóně, protože k všetké úctě, robíme si srandu, že Havertz, že anglický velbek, well ale prostě že to podpis za vela prachou, prichádza no, Timber z za 40 milionů. Jsou prostě přístupy té 200 míčů plus, že jo? No, prichádza Declan, jeden z nejlepších záložníků, nejlepší šestka top Česka na světě, keď tak to že obecně Timber, Univerzál, či už na pravého stopera, na normálního stopera, na tu pozici u Stonesa, prostě fakt přicházejí top beka. hráči. Ako? A i na pravého beka. Jo, fakt prichádzajú top hráči. Do toho dostali mm, mm. kontrakty ty klíčoví hráči. Jo, jako Arsenal sakal... poslíval po fantasticky, jako za mě mají zatím jako asi jako jestli, jestli dotáhnou ten podpis Deklana, což vypadá a i toho Timbera tak to bude jako fakt velká věc, jako to podle mě jako musí prostě už útočit jako na titul, že tady jako cokoliv jiného, než než jako boj o titul do posledního kola bude jako fail určitě protože víš, že když se zbavil o těch fázích že Johnny vždycky říká fází, Johnny hovoří, že, že, už, že už jsou v čtvrté včera napísal oficiálně no mě zajímalo, co znamená ta čtvrtá fáze. Teda. To je asi čtvrtá fáze, vyhrá Premier League a pátá je na Vilien. To gol Maestru. od Beletyho finále Ligy Přesně tak. <laughs> uh, takže jako určitě Arsenal jako posiluje skvěle, budou uh, velký favoriti na zisk titulu a takže jako zatím předvádí výbornou práci. Já jsem zvědavý, jestli ještě. Hlavně, co je ještě důležité, nejenom, že nakupují ty hráče, ale prostě nakupují je brzo a mají ty přestupy hotový teď. To je prostě to nejdůležitější. Když se podíváš no. na to, zase co dělá United, zase nemáš nikoho, čekáš, čumíš jo, a nevíš, co se děje. My, Takže a pak my zase koupíš a můžeš rozhodnout. koupit i dobrý hráče, jakoby. ale prostě i ten timing je hrozně důležitý. Ty prostě ty hráče potřebuješ koupit na začátku přípravy, tak jako Liverpool koupil McAllistera prostě. Jo, jo, a tak takhle ja za mě by se měli dělat přestupy. Já no. jen ja jsem dodať, že u United to může být rovnaké jako v případě, pamatáme si, jako nakupovala Chelsea, těž nakupovala v auguste právě mm -hmm. kvůli predaju. A to už byli dávno teda koupený oni. U mm. United se to stále rější, tak toto může být ten faktor, proč se nekupuje, jakože buďme korektní. Jo, jako z, může to být samozřejmě jako ten faktor, ale, Podle mě, o, je to o autovic, faktor, ale... tak o Mountovi se jedná jakoby, a kdyby se přijmula ta ponuka, tak jakoby, se koupí. No jedná se, ale jakože určitě to asi i zohrává asi nějakou úlohu. No, jo, asi jo. Ale jakože suma sumarově tak, že ty hráči prostě nechodí, už jedno, jaký je důvod, ale prostě nechodí. Mm -hmm. <laughs> Takže asi tak, no ale pojďme zpět Garzenalu, no ale jako vravím, že to jsou fakt velké nákupy, že můžeme si teda utahovat z Haverce, že prostě 65 milionový velbek a podobně, ale... Jo, ale kámo, prostě. bude, bude, to dobrý, jakože bude prostě moc hrát ví, že za se Beka, může to být ofenzivnější varianta, já si myslím, že tu pozici šaky veme právě Deklan, jestli teda pa, party zůstane. Party ostává, party no, ostává, vyšla to, oficiálně, že ostává. No, tak to si myslím, že, že prostě jeho že pozici šaky veme, veme buď Declan, a anebo nebo party a deklance se posune na tu defenzivnější, to je potom obě dvě varianty jsou jako v pohodě. Já si no... pravdě myslím, že tam úplně vidno pro mě zá, zámer Arsenalu, i s tou Guardiola cestou. mít možno 18 hráčů, ale vidíme aj teda, že každý z těch hráčů, který přichází, ale mm -hmm. který v týme je, dokáže zahrať veľa pozicí. Jo, jo, a dává to jako mega mega smysl, no. I právě ten Havertz prostě že jako já neočekávám, že by to byl hráč jako do základu. Spíš si právě myslím, že bude nastupovat a ať už v útoku z lavičky nebo na té pozici, kde myslím že to na tý, bude jako partei party Odegaard a Declan, to bude taková ta první možnost. Jo. Myslím si, že jo. Mm -hmm. Jako asi by mě i vlastně překvapilo, kdyby bylo něco jiného, pokud ty hráči zůstanou, tak by mě i překvapilo, že by to mohlo být i něco jiného. No myslím si, že to bude spíš tahle, tahle možnost. A, a že Havertz je prostě takový to, hej, potřebuje mít prostě kvalitního hráče i na lavičce. A samozřejmě, pokud se bavíme o tom, že Havertz přichází na lavičku, ta cena samozřejmě přestřel, ale jakože je to úplně. přichází na posíraní. lavičku, víme na jakou lavičku, on na lavičku, že bude sedět, ale fakt tam může nastupovat na více do pozicí. No jasně, no. no takže jako, když se pozřeš na tu lavičku, arzenálu už jsme to dostali v infografikě, uh, tak jeden z těch hráčů, který půjde jako prvý, je právě Havertz. Samozřejmě můžeme se ještě bavit o, o Trossardovi, který je taktěž obrovský univerzál, ještě zahrajete krídla. Mm -hmm. Takže jako ta pozícia pro Havertza v Arsenaale určitě nebude zlá. Jo, to souhlasím. No. To, prostě, to může jít na ihrisko. ak to prestrelím za Odegarda, i když víme, že asi Odegard nebude tak často striedať, může tam jít právě na tu šaka pozíciu, může tam jít miesto Jezusa, tam tých variant je velmi veľa. Víme, že stále to Arsenal může ještě v případě nějakého nejakého doháňania straty úplně změnit ten systém, a kolik tam může poslat aj Haverca, i aj Jezusa, hej, na nějaké mm -hmm, minuty. Mm -hmm. Takže tam tých variantů pre Haverca je hrozně hrozně veľa. Takže Jo jo, souhlasím, že dí, ten je možnost. Ale jinak, co hovoríš obecně na ten model, který se teraz vlastně formuje, že nemáš možno 25 hráčů, 23 hráčů, ale že jdeš takovou tou city cestou, že dajme tomu máš tam těch kádr 18, přeci jsou kvalitní, hmm. ale každý dokáže zahrát vlastně skoro každou poziciu, alebo minimálně 3-4, hmm. a vlastně udržiavaš těch hráčů vlastně vždycky happy? Hmm. Jo, ale jako... zároveň... Ako... Nemáš tak široký káder, lebo to mm. vždycky říkáš, že City má široký káder, ale City mm. nemá až tak široký káder, jakože až tak, že by teraz mali 25 hráčů. No jasný, no tak oni tam mají ty mladíky, který tam ještě můžou poslat, jo. ale jako no, to tam Ačko tam ne, ne, gomezov, není tak široký. no. Jo, ale mně gomezov, se tahle varianta tak... líbí víc, mně se jako líbí varianta právě, že ty hráči prostě hrajou pravidelně a máš jich 18-19, který ti prostě hrajou pravidelně. no a točí se, takže jsou vlastně všichni rozehraní, všichni jako jsou furedy, víš, že nestane se ti jako prostě v United máš fan Debeka, který prostě no, teď měl samozřejmě zranění, ale předtím víš, že prostě vůbec nehrál, nebo víš, fan Bisaka taky první půl rok si prakticky nekopl do míče a má, máš prostě hráče, který prostě nehraje vůbec. Takže, anebo víš, že v United je třeba Elanga, který vůbec nehraje a ani jako než bych měl zájem, aby hrál, ale spíš to beru tak, že by tam radši mohl být jiný fotbalista, který je třeba univerzální, dokáže zahrát jako na víc pozicích a zároveň i kvalitní. Mm -hmm. Takže je, mně, se, mně se tahle jako varianta líbí, že, že, ty hráči dokážou zahrát jako na víc postech a, a máš jich jako radši mín, než abys tam měl hráče, který ti prostě stejně potom ve finále nehrajou. No, no právě, lebo když se pozrieme fakt na ten kádr Arsenalu, tak máme tu teda tu základnú jedenáctku, že ako by mohla vyzerať. Ja on hmm. tu infografiku, že vlastne bránke Ramsdale, potom tam je White, Saliba, magalič a Timber, Declan Havertz, Odegaard, Saka, Martinelli, Jesus, to je vlastne ta základná jedenáctka. No a potom tam vlastne na lavičke sú v tej grafike iba Kivior, Tomiasu, Zinčenko, je tam napísaný Lavia. Dajme tomu, že tam by mohol byť teda ten párte, keď zostáva s Vieira, Nelson, Trossard. Hej, to je, je, je jeden je jako, jako... plus plus 2 4 6 plus 8 hráčů, to je vlastně 19 hráčů, s tím, že jako minutáž pro některých bude samozřejmě menší, ale stále tam máš těch hráčů, že Vega do více do ne, mi se to páčí no celkom. Jo jo. Mně jako by taky jako ta sestava, si myslím, že bude Zinček kouč v základu. Takže myslím si, že tahle sestava jako nebude, ale to proto, znamená, že Timber vytlačí Vajta. Uh, ne, já si myslím, že... nebo takhle, může, ale nemyslím si, víš, když se pojíš na tuhle sestavu, tak to by tam úplně chybí, jako by ta levá strana, že vlastně nejvíc levej bek je Magaleš. A si ty to takhle hrajou a samozřejmě může to takhle zkusit hrát i Arteta, ale spíš si myslím, že tam bude hrát Zinčenko, který měl jako výbornou sezónu a nevidím moc důvod, proč by vlastně... No ale dobrá, ale když tam Zinčenka, tak vlastně Zinčenko bude ten hráč, který bude chodit do středu. Jo, ale budeš tam mít rozdíl, že tady v tom systému máš tam vlastně Timbera a Vajta. No, to, ty, znamená... To jsem povedal, že Vajta nebude sedět? Podle těba, ne, za mě, za mě, spíš uh, bude sedět ten Timber, že, jo? že bude tam Vážně? hrát Rice uh, se Zinčenkem v téhle pozici. No? No jako minimálně ze začátku, nebo ty si myslíš, že v prvním kole bude Timber v základu? Tak nevím, že v prvním kole, ale... Nebo jako takhle, dejme tomu v těch prvních pěti. Jako Timber má brutálně podle mě předpoklady na to, abych hrál vedle toho... Uh, no tu Stone's pozici. Jo, jo, jako já, ne, já neříkám, že že nemůže, ale myslím si, že ze začátku bude uh, budou hrát ty hráči stejný jako minulý rok, jenom Raj se vymění šaka. Mhm. Mm Jakože či... prvních pěti zápasů si tak myslím, asi, jako ligových, jo, no, že, že, to tak bude ta sestava. A samozřejmě pak se může stát, pokud Timber samozřejmě bude výrazně lepší v těch zápasech než White, nebo, nebo než Zinčenko, tak jasně, že jako dostane šance a bude opět je to ta univerzální varianta, že ty můžeš hrát toho Gabriela v na tom ľavom bekovi. Ještě jednou. máš, máš opět viacero variant, že ty můžeš jít s Timberom na pozici toho kancela, nebo Stonesa, pro to, jako to nazveme, tu poziciu. Aha. Můžeš tam ísť teda z právě s so Zinčenkom, že máš tam ty dva varianty, které můžeš měnit, ale tím pádem můžeš hrát. Timbera na pozici Whitea můžeš hrát. Zinčenka na levom boku, Gabriela na levom boku. Prostě máš tam tu variabilitu. Kľudne mm -hmm. můžeš hrát môžeš hrať vlastne so stoperám, stoperami, jak to tak povedať. Mm -hmm. Timber, White, Saliba, Magaliež, nehrá Zinčenko. Že fakt vieš to menit, vieš to dávat teda do různých kombinací a to je na tom super, že ty môžeš hrať Timber, Saliba, Magalieš, Zinčenko napríklad. Jo, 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 je to mega zajímavý, mně se jako to líbí a teďka má Arsenal mega dobře nakročeno. No samozřejmě druhá věc je, aby, aby dokázali udělat další krok, aby to jako dotáhli, a, ale to už je jako ta druhá, druhá stránka věci, no, protože na to, že seš druhý, si prostě nikdo pamatovat nebude, no. Mhm, mm No, jako jasné, ale fakt ten Arsenal vyzerá zatím velmi a ty nákupy, které robí, a to je fakt jakože velmi velká věc. No a teraz Máme tu ještě samozrejme teda toho Rajsa, ktorý teda nepôjde do City. Víme, že Gunda je odišiel, to už sme rozoberali v tom minulom podcaste na Hero Hero časti, kde bol vlastne aj Ľubo špeciálne ako host v Roskecáno. Uh, tak teraz, čo sa bude diať podľa teba v City? Jak to myslíš? No, ako dobre, prišiel Kovačič. To sme se mm -hmm. sa ale zhodli, že Kovačič nie je náhrada za, za Gunda, že je to nějaké rozšírenie kádru za dobrú cenu. Mm -hmm. Ale čo teda sa no, ono se potřebuje dělat, jakože půjdu po měl... někom jinom a ano, po kom prepána Jan, jakože máme tam nějaké meno. Riešte se teda ten Gabi Vejga. Přesně to jsem chtěl teďka zmínit, no, takže on má výkupku 40, že jo, a to by samozřejmě mohla být jako zajímavá varianta. On je teda ofenziv, jakože dost ofenzivní. No já jsem si jeho pozeral, hmm. jeho profil, samozřejmě celtu nesledujem, ale on právě mu tam jakože často... Z toho profilu, co jsem si o něm načítal mm. a co jsem si pídel statistiky, je to skůr taký hráč, který tu loptu chytí a prostě on z něho utěká. On se nebojí z mm. do štyroch, ale právě tomu často vyčítali, že to není moc hráč, který by se nějako zapájal do kombinácie, do build -upu a podobně. Mm. No jasný, no, ale to je jako, víš, co já to beru, takže jestli to z něj někdo udělá, tak právě Guardiola, víš, že to může být podobný scénář jako u, u jiných fotbalistů, že z začátku tolik nehrajou, víš, že bude tam hrát v té sestavě před ním třeba Foden, ale že postupně ví, že v té druhé sezóně už do něj víc Guardiola natlačí kombinaci, tyhle věci a, a talent je tak minimálně zajímavý. Ale myslím si, že on by mohl, mohl být jako m, dobrá, dobrá náhrada. Mm -hmm. Zároveň i za dobrou cenu je mladý. Já si právě myslím, že to znamená, ak, já bych si že Foden bude dělat zálohe, my jsme to už aj rozoberali, že ten Foden je dost taký, by som povedal, že velmi, akože jak to povedať, že až príliš stráca, že se byl až príliš kreatívný pre toho Guardiolu, chápe, že no vieš, ale, těch, ale dostával jenom, tam to... už šance, víš, a to jakože na... Dostával, no, ale já hmm. pro mě to skoro znamená, aspoň já si myslím, že aj kdyby přišel ten Gabi Vega, Hmm. tak ty možno, že nepřijde až tak overený hráč, alebo hráč, který okamžitě urobí nějakou jakože vysloveně že, že kus za kus náhrada okamžitá, tak hmm. já si právě myslím, že ostane Bernardo. Že ho nepustí. Hmm, to K tomu se chcete jako No tak to se klidně jako může stát, ale podle mě jako Bernardo a Vejga jako nejsou moc spojený, že ten Vejga může přijít a pokud by odešel Bernardo, tak přijde někdo další. No, No právě, ale že už je to také, že Víš, že teraz ten Vega sa nechytí a ty si vezmi, že tebe vlastně zo zálohy uh, dajme tomu, ak hral Bernardo v strede, alebo ak hral, to je jedno, ale že tě tebe odíde aj ten Gundo a aj ten Bernardo, ktorý tam vedeli z tej zálohy zahrať vynikajúco. Mm -hmm. A to je mňa pre mňa citelná strata pre, Guardiolu. Jo, souhlasím, no. Lebo stále si povieš, no tak ten Vega ešte na to nemá, alebo prostě, že nie je také okamžité, mm -hmm. že tam je taká ta klasická jedna sezóna na nejakú aklimatizáciu pod Guardiolom a na tých všetkých kniž je k vědomosti a tak ďalej, tak vlastně tam by byl potom ten Kovačič a potom tam máš právě těch Grilišu a Fodenov, kteří sice asi systém už rozumejí, ale neodohrali toho veľa v té zálohe. Mm -hmm. Podle mě to je až příliš velký risk pre Guardiolu. Jo, já s tím jako souhlasím, já s tím souhlasím. No? Takže já si skôr myslím, že by to bylo skôr štýlom, že ak teda nepřišel Zeklan, čo je prostě fantastický futbalista, takže to pre mě bude znamenat, že ostane Bernardo. A že prostě, aj kdyby přišel ten Vega, tak prostě stále Bernardo, buď na právě krídlo, alebo teda do zálohy. Že by ten aj Vega mohl dostat možnou šancu aj akože v úvodě, v základě, alebo někdy, ale kdyby mu to nešlo, tak mm -hmm. automaticky prostě jde Mahrez to právě krídlo, alebo jde Alvarez, alebo Foden a Bernardo je do zálohy. Jo, je to tak, no. Je to tak, jakože těch variant je tam podle mě víc, podle mě ať už se to bude hrát jako jakkoliv tak ať už tam bude Foudon, Bernardo, nebo no, Ale to ta pojím tady, že Bernardo tým pádem ostává. Dávalo by to smysl, no. Pokud si vyložně nevytrucuje odchod, tak by dávalo smysl, aby zůstal určitě. Aspoň ještě ten jeden rok. No jako, tě si to myslím, no. A koníč proti Vejgovi, zajímavý hráč. Ale tak už jsem čítal také komentáře, že vlastně, jakože je dobrý, je talent a je všetko, ale že vlastně Kdyby tam nemal tú výkupku 40 miliónov, uh -huh. že by možno nebol až tak atraktívny. Proč myslíš? Nebo jak to myslíš? No lebo prostě, vieš, ako v Španielsku máš tie nastavené tie cenovky nejako. Máš jo. tam výkupné klauzule. A on má iba 40. Mal dobrý rok, rok je to zaujímavý hráč a tak ďalej, ale tým, že má iba tých 40 miliónov, tak je to také, že že prečo to neskúsiť? A aké 40 miliónov zase není je malá čiastka, uh -huh. ale že sa to celkom oplatí ako jít do toho možno risku. Mm -hmm. Lebo je to iba 40. Víš, ale že kdyby to bylo 80, tak že by to no tímy prostě nevysou. No jasne, jo, jo jo tak to je velký rozdíl, že jo, to je jasný. Hej, tak za tak 80 že... prostě ti jde prakticky skoro deklan, že jo. No, no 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 právě, takže oni rozprávali, že aj toto je také, že proč je o něho taký záujem, lebo je to vlastně iba 40. Hmm. Aj, a ještě zajímavý tak... ty vole hráč, co mě teďka napad, tak je ten Arda, uh, co má výkupku Guler? jenom, 18, jo, má výkupku jenom 18 milionů euro z, z Fenerbahče. By hmm. taky mohl být jako dost zajímavý. Ako a ten to... je ještě teda hodně mladý. No. Ako ten je hodně mladý a dost ho právě hypuje tento. mně to přijde opět také trošku také fabriciovské, víš, že prostě my jsme to právě dneska řešili s chlapcami v tom premedikčetě, že uh -huh. prostě... Uh, Uh, že jak <coughs> my byli, že, prostě, že, že Že určitě, že nás, vlastně se rozprávali o tom, že by nás zaujímalo Že kolko vlastně Platí Fabriciovi za to, že by těch hráčů hypeoval Ako ku všetké úctě, já nevravím, že ten Arda Guler je zlý futbalista mm -hmm. Ale ty krávo Kámo, mě nikto nepresvědčí, Že Fabricio za jeho promování Nedostal nějaký balík Alebo nějaké dve ženy v někde v Turecku Dvě ženy, Jo, to asi jako jo, ale... ale kámo, na týpek odhrál co... 900 minut v turecké ligě. jako OK, má 18 rokov. Je to asi fajn, je to pozitivné, že prostě v 18 hmm. rokoch hrávaš, hrávaš. Dajme tomu, hráš tam 10 zápasů, Je to asi fajn, ale kámo, však ten Fabricio ho vzpomíná 3 za týždeň a 3 za týždeň tam spomíne, že má výkupku 18 milionů. No, ale Ako... jako jenom na jeho obranu, co musím říct, tak je zase vrátím k manažerovi, ten borec je tam neskutečný. Jako. Aj, Jaku, že víš, a já to asi zo... je talent, když hrá v 18 za, za Já, ja, mm -hmm. ja, ja nejsem spochybňovat jeho talent, ale mně to přijde brutálně prestrované, že by prostě 18-ročného týpka z Turecka, týpek prostě tak hypoval a vždycky mm -hmm. tam vyťahovali jeho výkupnú klauzulu a vždycky tam povedal, že je iba 18 milionů, je iba 18 milionů, mm -hmm. je iba 18 milionů. A tu právím, je to talent, určitě je to talent prostě. Čak hraje v turecké repre. Uhum. Ale mluvím, že nikdo mě nepřesvědčí o tom, že v Fabrici za to nedostal něco. Jo, tak to si myslím i já, že jako dostal, ale to podle mě jako není nějak jako podstatný ani ve finále. Že Nebo vlastně... jako pro mě aspoň to není podstatný, že za to jako něco dostal. No pro mě je, lebo vieš, také jméno by si asi nevyťahol nebyt jeho. Ne, to, je, to, to určitě ne, to, to je jasný, že ne, nevytáhl, ale beru to tak, že prostě víš, že 18 milionů je fakt málo a když se koukáš, že, že prostě Chelsea tady kupuje hráče za 20, o kterých si v životě neslyšel a tohle je borec, co hraje jako první tureckou ligu a hraje i v repre. Tak no, jako... Hrá tureckou ligu, jako to je také z nadsazku, že hrá, víš. No jasně, no jasně, no. Má tam 900 minut, jako dobré, no. za 900 minut má 4 plus 4, OK, hmm. ale stále to jakože 900 minut prostě. Hmm. Jo, jako otázka, no, jakože záleží samozřejmě, to je, bychom potřebovali vidět data, scouting tak, a to jsou věci, které tady jako samozřejmě jako nemáme, no, ale ale těch 18 podle mě může být jako zajímavý právě z toho pohledu, že je třeba jako fakt talent. A já kam už mám raneckrát a vyzkoušený, že, že ne každý hráč, ale prostě ty hráči, kteří jsou v manažerovi jako talenti, tak fakt jakoby ne každý si chytí, ale každý talent se prostě nechytí. Ale minimálně ty hráči. Jo, jako já s tím souhlasím, je to už rozebrané, jako. že prostě ten hmm. manažer má fakt ty talenty. Oni, oni to keverlo, prostě, no, ale oni to právě, protože oni to podle nějak berou přes data, že to není možný. Že oni prostě musí používat nějakou datovou analytiku a přesto podle toho těm hráčům dávat, hlavně těm mladým teda, dávat ty statistiky, že jinak to podle mě není možný. hrozně moc hráčů. Tak, já si nemyslím, já si myslím, že sít scoutů je píčovina, to bys musel mít ty píčov 10 000 scoutů, že jo. Já si myslím, že to... Jako myslím, že, že je... nemáš právě uh, scoutů, kteří se fakt zaměřují na ty mladé talenty? Jako, jako můžou, můžou, ale větší smysl by mi dávali data. A i finančně, víš, že nemusíš platit lidi a zaplatíš si firmu. Jo, no, jako že prostě dělá, prostě no. Určitě potřebuješ nějaké, <coughs> nějaké slovné okomentování, nebo něco prostě Jo, jo, to jo. Ale tak to hrač, může ne? být agent, ty, víš, jako že to může být v vozovkách, nebo ne, v vozovkách to prostě může být agent, co pracuje prostě pro City. A oni jako nezá, nezávislí, víš, že to není klub, tak uh, si oni potom můžou jako vyp, uh, zeptat jako na report, samozřejmě, který mu zaplatíš, jo. A tam jsou určitě nějaký scout? Já jsem to nikdy nečudoval, možná to někde je, je že než ako vlastně získala mm. football manažer informaci o tých žráčoch. Zajímalo by mě to, je to, je to krutý, je to Fagustino. Mm -hmm. No, ale jakože pro mě to tak nie je hráč, který by mal i do základu City. Hej, to, to, ale kterou... ne, to do základu se to vůbec. Ty si ho jen vzpomněl, hej. No, já jsem ho jako, spo, spo, vzpomenul jako do toho, že je to možné hráč, který by teoreticky tam prostě mohlo jako pasovat, no, ale určitě ne do základu, tak tam mají samozřejmě mnohem vyspělejší hráče. Mm, aj, ale jenom dodám ten, že fakt mě zaujímalo, že kolko za to Fabricio dostává, protože já si vzpomínám, jako hypeoval Mudrika, co vlastně dneska vyťahol. já si pamätám, že vlastně, se ani hovorilo o záujme, Arsenalu alebo Chelsea, mm. a vlastně Šachter hrál tu skupinu ligy mistrů. Mudrik tam dal gól a on tam prostě úplně, já jsem si pozrela Fabricia, a prostě on tam hovorí, že Mudrik dal gol za šachter, že aký je to obrovský super na neviem čo všetko. tak to je, ty vole? Uh -huh. a to je pravda, také na Mudrika přišel přes Fabricia, no. Som v som ho hráčovi nepočul. A to nezná, že možno už Arsenal scoutoval aj Chelsea skoro, alebo niečo, ale tiež mi to prišlo také umelo nafuknuté, že on tam dal v té lige majstrov možno neviem, v té minulé sezóně 2 plus 2 tam hodil za Šachtera, alebo niečo také. Hmm. A po každom góle, čo tam prostě Mudrik drbol, jo dal 3 plus 2, hmm. kámo, po každom góle tam o něm rozprával, že aký je to brutální talent, nevím čo všetko, ako ho brutálně všetci chcú, Pičo při tom bolec mal 22 rokov. Hmm. Víš, a mi to tak si úplně přišlo, že umelo nafuknuté Fabriciom. Uh -huh, uh -huh. Jo, to asi jo. No a tak je to součást potom jeho práce, když to samozřejmě nepřizná veřejně. Mhm, no, no jasné, jakože však to asi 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 ne, ale také mi to i s tím Gulerom, že neviem, že to úplně neznáme meno, asi to ty scouti poznají, ale že len tak random tam vyťahuje tu výstupnou klauzulu 18 milionů, mi to přijde také, že ty vole kámo, nikdo tej klauzule neví, tak o tom píš, až je by nás někdo koupil. A len doplním, že Lucky Belo doplnil informáciu, že vraj Ardo Foter je agent a že chce vlastně za jeho podpis 20 milionů, akože bonus. Hmm. Víš, dává zmysel, ne? Velká vec. Fabricio, sure. prede, predaj mi syna a já ja si budem pýtať 20 milionů. A povědět všetkým, že tam je 18 milionů výkupka. <laughs> Dobrý je, biznis, final, bude Dobrý biznis. Tak se dělají hmm. prachy. Jasné. No a pojďme na něké novinky od Saudov. aj tento týždeň a posledné dní se vlastně so Saudmi spája velké množstvo hráčov, ale i trénerov už ponovom. Najnovšou nějakou zprávou, alebo takým asi úplně, že největším menom pro někoho je Marko Verati, uh -huh. ktorý, o kterého mají záujem, opět nevieme identifikovat klub, vieme identifikovat iba krajinu, Saudská e, Majú Mají nejaké nějaké diskusie, Verati je těž hráč, který teda v Peže zase nějakou úplně poslední roky asi nehvězdí. Včera jsme to právě rozoberali na tom streame, Uh, beží, že prechádza nějakou revolúciou, majú tam veľa záložníkov, o tom sa ešte budeme dneska bavit Taká op, up, aká otázka, že jako, chýbal by ti vráty v európskom futbale? Hmm. Jako on je často zraněný, takže jako on už chybí teď, ale jako když je zdravý, tak je to fotbalista, na kterého se jako kouká fakt hezky, no? jako je to výborný hráč, no? takže asi je odpověď, že jo, Mm hmm. Jakože za mě to fakt výborný fotbalista, no samozřejmě, ale má problémy s tím zraněním, ano, takže jako otázka, že kolik toho odehraje, jo, ale... V této se to poměrně dost, 29 zápasů v Ligue 1, mm. takže chýbal iba v 9, mal tam nějakou teda červenou kartu, dva zápasy, mm -hmm. chýbal, ale jakože relativně odohrál dost. Jo, jo, jakože mě Veraty baví jako fotbalista, no, jako... Ty, kdyby prostě hrál v Anglii, tak je to určitě hráč, který ho rád sleduju, který mě fakt baví. Já si právě myslím, že kdyby hrál v Anglii, tak je už je zabudnutý. Myslíš, jo? Nevím, jakože mě už. Mě už teda fakt nepřijde tak dobrý. Ty ve mně, jako já, se jsem ho viděl i letos, tak mi přišel jako výborný právě, no. Ale jakože furt mi přišel jako, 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 jasně nejlepší z té její zálohy. Včera právě jsme měli diskusiu, máme tu fanuček italianského futbalu, Gia. Hmm. Ten jeho hrozně nadával, že v té italianské repre katastrofálně a tak. <laughs> a já keď se pozriem fakt aj na ty počty odhraných zápasů, 22, 26, 20, 21, 24, prakticky jakože neproduktívný hráč. A nevím, akože úplně si myslím, ako tento rok jsem sledoval PSG výrazně méně jako v minulém roku, hmm. ale mě to príde, že on si to meno drží len kvůli tomu, že je v PSG. Že jako náhle by byl viac na očiach, tak by se prostě mm. už ukázalo, že možno na to nemá. Ty, já nevím, jako já zjedám. To možná to pánne... je môj by pocit, mm. ale je ja to si... mm. také, že jo, veratý, že kedy si bol dobrý, ale vlastne že je to také. zahalené tou takou dekou že vlastně nemáš ho každý mm. den na očiach a tak. Mm. Nemáš o tom ani nejaké podrobné rozbory, moc se to nerieši ani v médiách, lebo některých hráčů si možno neviděl pět zápasov v radě, ale prostě všeobecně věš, že ten hráč možná aktuálně nemá dobrou formu, lebo se to všade rěší. Mm -hmm, mm -hmm. jo, jo, jo že taky nic nevidíš. Chápu, no. tak jako já, tak... já jediný, s čeho odnotím, tak prostě já, když ho vidím, což je málo, protože je prostě často v těch důležitých zápasech zraněný, tak ale když už je ready tak prostě je většinou výborný. No. Já se teďka nepamatuju proti komu, ale vím, že letos jsem úplně zase chcípal z jeho výkonu, že v Lize mistru a nevím proti komu už to bylo. Tak asi Bayern, možno? No, já nevím, jestli to byl Bayern, jestli to nebylo ve skupinách, ale, ale prostě, že úplně brutální výkon. A já, nevím, já mám jeho furt zafixovanýho i jako aktuálně, že když ho vidím hrát, tak je skvělej, no. A že by to propadlo... Otázka, jaká konkurence je v té zálohe PSG, povedzme úplně. No, to je samozřejmě jako druhá věc, no. Víš, ale... jako vyčiněvač zálohe PSG, jako já jsem André Eru miloval, ale ještě Andre André Era tam dokázal vyčiněvat. A to byl hráč typu bojovník. Jo, jo, jo. Jo, jako já s ním souhlasím, no, ale ale na mě působí, že když ho vidím, tak na mě pořád působí, že je fakt výborný jako fotbalista, no. Takže s když keď sledujete PSG aj v lige pravidelne, já ja som to fakt v tejto sezóne až tak nesledoval, lebo ja jsem bol po tej minulej sezóne, kedy tam vlastne bol Messi Neymar Mbappé dosklamaný z nich, tak už som to v tejto sezóne dosť flákal. Ale ak sledujete PSG pravidelne, fakt každý zápas, v lige hlavne, tak dajte nám vědět, čo vy a Veraty. Ja vravím, mne nepríde, ako já z něho nesom už až tak odvarený. a já sa priznám, že mě by nechýbal, ak by teda išel do tej Saudskej Arábie vôbec. Hmm tak vzhledem k tomu, že je ve Francii, tak ho stejně nevidím, takže jako to jako pro mě jako není Ale nějakou extra výkonnost, rozdílný. jo, vě, že prostě... Jako výkonnost, já, jak říkám, no, mně se prostě líbil, když jsem, když jsem ho viděl, tak mě, mě se ten berativ prostě Keby líbil. šel Markínos, alebo někdo taky, z PSG do té Arabie, povím si, tyhle, tak a je škoda. Jo, chápu, no. Verati si povím, hmm. prostě, bež. Jo, chápu, tak jako Marquinhos je určitě výš než Veraty, to je jako jasný, ale, ale pořád ředím jako, jako dost, no a a těch hráčů prostě i do té zálohy tam nakoupili jako ranec v posledních letech a, a furt nikdo jako nebyl lepší jak věraty, no. Takže... No Takže, jasná, tak, jako no. ten point tam samozřejmě je. Dalším hráčem, o kterého se teda zaujíma Saudská Arábia a je blízko, už velmi, ale na a možno vlastně už z to bude skompl, skompletizované, je Seko Fofana, to je vlastně hráč z Lens. Tento se je patril k alebo bol suverénně nejlepším záložníkom francouzské Ligue 1. Z Lens urobil historický úspěch, kvalifikovali se do Ligy majstrov, máme to už je vlastně oficiálně potvrdené, že vlastně můžeme potvrdit, že preběhají jednání mezi Sekom Fofanom a Al Nasser. Seko Fofana je 28 ročný záložník, hovorilo se, že by mohl jíst do Premier League a prostě jeden časom čítala o nejakom Liverpoole a podobně. No ale nakoniec teda i do Saudská Arábie a tu nie je niečo, čo uh, ty si to hlavne spomínal, že tí hráči, ktorí možno urobia nějaký úspech v dvoch sezónach alebo sa mm. nejako vyšvihnú, takže by pre nich ta Saudská mohla být zaujímavá aj na úkor napríklad nějaké ligy majstrov alebo nějakého prestupu do lepšího týmu a tým hráčom je práve Seko Fofana, kde si myslím, že týpek mal v pohode na můstu, které ktoré hrá ligu majstrov, mohol tam miešať uh, vodu a vybral si teda zřejmě Al Nasr, kde dostane hmm, asi větší hmm. Jo, jo, tak je to to, co jsme řešili, že si právě jsme se bavili, že jsem říkal, že ta Saudská Arabská liga přeskočí jako League One. já jsem teda typoval v delším horizontu, ale jako jestli pojedou tímhle stylem, že právě budou kupovat podobný hráče, že prostě to už není jako, že by tam byl jeden, dva, ale těch hráčů, který tam chodí i v dobrým prostě věku, i když si věme, že tak Mendy prostě je na gol tak i v super věku. Jo, těch hráčů už tam chodí fakt spoustu jako zajímavých. A, a tak ale porovnávat kvality, Mendyho a Fofanu je pro mě něj na místě. Jako Mendy dva roky a nechytá. Jo, jo, to, to, je, to, je, jako pravda, ale pořád je to Goldman jako v dobrým, věku. Dobrým Ako to uží? ano, svo... ale zase Fofana odchádza, v... to, jako dobré, neodchádza jako nejlepší záložník na světě, lebo Mendy v svém čase dokázal být nejlepším Goldmanem, a je to vydal do Naruma. Hmm ale prostě vtedy byl nejlepším golmanem na světě. Jo, jo. Tak asi Fofa aktuálně není nejlepším záložníkem na světě. Ne, to to určitě ale jako není, no. v lepší formě jako nejlepší záložník mm. League One, skoro. No. a to, už je, to už mi přijde jako velké, že podpísať no. jednoho z nejlepších hráčů této sezóny do Saudské Arábie. No. Právě, je a já si, velká právě, a, právě jestli půjdou tímhle směrem, což jako evidentně vypadá, že půjdou, tak ta kvalita té ligy nemusí být jako za pět let takhle velká, ale může být reálně jako za dva roky. Jakože tu League One podle mě přes, můžou přeskočit prostě za dva roky. No. A to je, ani já jsem nečekal, že to bude takhle rychlý, ale kdo mohl čekat, že, že prostě ty hráče vyberou, budou nakupovat takým dneslem a takhle rychle a hlavně, že tam budou fakt to přijímat ty hráči, i, i ten Ruben neveš, jo. Teďka tam Matěj dobře píše Firmíňa. Ideme postupně, to... mám aj Firmíňa vypísaného. No, takže jako těch, těch hráčů otázky, tam jde fakt Ty hodně. si povedal, že o dva roky, ale za zvedá hmm. hráčů o dva roky tam už aj skončí. <laughs> Na to nezabudajme. No, no jasně, samozřejmě, jako jo, to je, to je samozřejmě. Lebo zatím vlastně nejmladší hráč, kterého koupili, tak je asi ten Ruben neveš. A potom, jak půjdeme zpětně, tak je ta, tam, jako ty nechceme hádat všetkých do starého železa, ale otázka, jaká bude kvalita, já nevím, nějakého kanteho o dva roky, který bude hrát arabskou ligu. Mm -hmm. No to je Hej. samozřejmě otázka, no, ale teďka jako je i otázka, že když tam budou takhle kvalitní hráči, no tak, tak už je to prostě posuva samozřejmě. Práve, práve, no, takže já jako... jako Budí to posuva, alebo se na to všetci vyseru. <laughs> to se taky samozřejmě jako může stát, no. Raz to TV vzpomíná. Ale jako... Pamětáš si? Jo, já vím, no, ale tam to byl podle mě rozdíl, že tam šli fakt všichni za prachama a ne, že by tady jako nešli, ale no, tady dostávají krátkodobý smlouvy všichni. A to si myslím, víš, že tam jako málo kdo... krátko kudy... krátkodobé? No tak jako skoro všichni no. dostávají na dva roky, že jo? Tam jako výjimka ty je snad ty jenom kanté. Ano, Benzema, Ronaldo, ale no. ostatní. No. No. kvůli balíma, myslím, na čtyři. Ty tak... A Kante, Kante má na 4, kámo. Ne, Kante má na 4, to vím. Kante má na 4, to vím, no. A Zješ se mi zdá, že napodpísal na 4. Hustý, tak to jsem myslel, že mě... Že mě ty jako mladší, chrátší, kámo, no. podpisují normálně ty kontrakty. Hmm? Ty mladší. Jo, jo, jo. No tak jsem, já jsem zvědavej, no. Jsem na to jako zvědavej, no. Ale jako když budu zvedat prostě kvalitu té ligy, tak jako pojď se, co se prostě stalo za měsíc tady. Mm. Si oni za měsíc vykoupili prostě 15 jako top hráčů, nebo ne top, ale jakože 15 faktorů. Pojďme si úplně koupili vela i Deadwoodu. Jo, to jo, no. Hej. Ale prostě furt prostě víš, když to vemeš, tak prostě i ten Kulibaly by byl uh, jasný základ mimo, uh, ve Francii, prakticky všude, kromě Paříže. Mm -hmm. Víš, jo, a určitě, OK, ano, je to koupi, jakoby Deadwood pro Před roky Kulibaly raděný za nejlepšího stopera na světě. Skoro. No jasně, jo, ale že víš, že pro Chelsea OK Deadwood, ale pro francouzskou ligu, se kterou to jako chcem srovnávat, tak by byl furt jeden z nejlepších hráčů celé ligy, že jo? No a určitě je lepší jako XY stoperov, kteří jsou no. v té saudsko arabské lize. To třeba tak chci propovedať. No. Takže mně se, sa, sa, sa hrozně páčila poznámka Johnnyho, už, to vzpomínáme třetíkrát, a tak bereme ho jako člena. Už fotbalně to dičně dá se povedať. Tak se mi yes. páčilo, že za chvíli bude ta liga tak dobrá, že Ronaldo z ní opět odjde, <laughs> lebo, lebo, už nebude stíhat. Jo, já dělat Marka, Kámo, to byl tak trefný komentár. Jo, i Ronalda milujem. Zase budem <ination> <voltar choříUB> za... Než Ronalda. Dneska mi jeden týpek nadával. No, na Le, co? lebo som vydal jakože, uh, vlastně skončila sezona, tomu tomu, taky, že skončila sezóna, tak robím také, že videá, že špekulácie, alebo ešte stále nejako hodnotím sezónu. A vydal som video, že teraz je treble sezóna. Ako pre mňa dopadne zlatá lopta? Moja top 10. Ja som tak každý mesiac, posledné 4 mesiace, robil nějaký můj rebríček top 10. Hmm. Že ako se to podle mě posúva. Hej? Vieš, každý mesiacom napríklad. No. A někdo řekl, že tam má Bero ne? Ne, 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 ne. Ja už dva mesiace dávám hand na prvé miesto. No. Ale já ja vždycky poviem, že to je můj rebríček Zlaté lopty. Chápeš? Můj. Okay. No. Ja verím tomu, že Julian Alvarez bude v reálnom rebríčku možno v prvé desiatke, lebo vyhrala všetko. Ale v mém rebríčku nie ani v prvé 20, Chápeš ma? No jasne, no. A on mi prostě píše, že jsem prostě retard, alebo ako mi to napísal, lebo, že zlatá lopta se dá vás na majestrovstvá světa, tak to musí vyhrát Messi. Uh -huh. Já ja jsem som že A to je mojí zlatá lopta. Uh -huh. Chápeš? No je, já jako, ja to chápu, no. No, Takže zastavit dostaneme za Ronalda, ale jakože vtipná poznámka s tým Ronaldom, že prostě odběře už nebude stíhať. Vtipné, no. Ty vole, už tam nebude kvůli Kruku, ale číhač. jenom, jenom jsem nepochopil, co s, e, jakou úlohu nebo co s tím společného měl Ronaldo s tím příběhem. No právě to jsem chtěl povedať, že zase budu hučet, že jsem povedal, že Ronaldo je... jakože uh, nebude stíhat, takže zase zůstávám za Ronalda a že dneska jsem mm. dostal za Messiho, že prostě... Jo, ok, ok, ok. okay. Takým štýlom, ne? Lebo však to... Mm. Keď si robíš z týchto dvoch srandu, alebo rýpneš, tak to si v prdeli, no. A nebude ho až na prvé místo v zlaté lopte. Mm, velký problém. U teba Haaland alebo Messi? Jako na zlatý míč? Jo. Haaland určitě. Ok. Jakože za to, jak zdemoloval tu Premier League, to je jasný, jako podle mě. Za mě je to treble, celkom fajn. No, jako všechno společně s tím, no, to je prostě jako úplně to zničil, přizpůsobil se, brutalita úplná. Další hráč, ale teda Víš, že byla, by halus, zde by vyhrál zlatý míč někdo na kopíské ve vlastním klubu. to je dobrý point, to budeme využívat, ne? Že hmm. <laughs> to... vlastně vyhrál to hráč, který nebyl ani nejlepší v vlastním týmu. No ne, který nebyl nejlepší, který byl vypískaný. Mm, viac jako <laughs> na nejlepšího hráče večer nepískají. Jo. Leoš, milujeme tě aj tak. Jo, Leoš je král. Ale zapíška si můžeš. Je, yes, pozdravy do Miami. <laughs> je, yes, tak pojedu na Floridu. No. Luka Modrič to teda odmětol, Fabricio teda povedal so slovami, že mal největší kontrakt v historii, alebo jeden z největších kontraktů v a že to Luka teda odmětol a teda potvrdil tu dohodu z Realu Madrid. Sympatické gesto, ne? Od Luku. Jo, jo, tak Luka je jako By mě zajímalo, že kolik reálně odmětol. fakt Fabricio že, bude... že je to jeden z největších kontraktov v historii. Já si myslím, tak... že to bude něco podobného, co má Benzema Aroncek. Já, my... Já si myslím, že to by nějakých 60 odmietol, podľa podle ročně. Já si myslím, že klidně i víc, jakože to bude fakt podobný, že to bude, tak oni měli kilo, že jo, Ronaldo s tím. No oni mají kilo. Nebo počkej, Ronaldo má dvě, nebo má kilo taky? Mě Teďka, 200 milionů ročně má bonus, mině. ne? Jo, on má 200 ročně a Benzema má 100 ročně, ne? Mně mm, se zdá, že Benzema skoro hýtol toho Ronalda, ne? Fakt? No. Že by měl taky 200 skoro, jo? No, ale to no, je asi jedno, ale jakože prostě ten modrý si myslím, že by to bylo hodně podobný, že by to jako nebyl nějaký velký... Benzema, roky. že má 90 něco? A tak Ronaldo má 100 nebo má 200 ročně? Mně se zdá, že má 200 s těmi marketingovými bonusami. Jo, jo, jo. Takže Benzema má teda půlku toho, co Roncek, jo? Asi ano. Čekám, čekám, na čet ještě, ještě si... Kante má... má 100, ale na 4 roky. Jo, takže On má 25 ročně Kante. No, Tam jsme si těž mysleli, že má 100, ale tam se to potom veľa urobilo tady... změn, že to bylo celý kontrakt má takovou hodnotu mm -hmm. a že to nebylo. No, no, každopádně jako modrič jako úlet, že to odmítl, no, ale na druhou stranu, ty bych to? Já jsem nevím, našel 200 milionů ročně, že má. Kdo? Ronaldo. Mějte prvá zpráva, dal jsem, že Ronaldo salari a vyšlo mi, že no, 200 milionů peví. No, takže opěr. má furt dvojnásobek toho, co má Benzema, no. Jako já, mm. já, já si myslím, že, nebo takhle, Být modričem přijímul bys to, nebo ne? I, I s tím, že už jako přichází Bellingham a jako ne, že bys neměl hrát, ale je tam jako jako ono to, většinou to je taky, že já teda zase bych vy, jako zaprdanec, jako taky kontrakty se neodmětají. Hmm. Ale že já ja vždycky mám pochopení pro toho hráča, že prostě upřednostní ten fotbal, tu fotbalovou stránku před tím platem. To jsou prostě jakože dva pohľady a teraz nemůžeš kritizovat hráča za, za ten jeden pohled. My jsme rozobali toho Lobotku, u kterého se vrať mají zaujímať. že my, uh -huh. my by jsme šli. Někdo to povie, že by nešli, ale upřednostní ten fotbal. Jakože a je Lobotka je Modrič. Já ja som chápal, keby tam išli. Lobotka si za celý fotbal tolko nezarobil jako Modrič. A ani hmm. toho tolko nedokázal, ale nezarobil, tak nech si je zarobit. Modrič zase dokázal si všetko, takže on si může i zarobit lukrativní peníze hmm. za rok futbalu. Ale prostě uprednostnil, hmm. že se skončí možná na vrchole, že se skončíš fakt v Realu kámo. Což jako je právě hustý. No? Jakože... Málo komu se to podařilo skončit kariéru v Realu Madrid? No, no právě, že to jsou také pohľady, že ako, možno fakt on taky to také peníze, že ty vole, možno fakt on to stovku ročně. Mm. v reále mu potrvá, dokým si tu stovku zarobí. Hej. To ako, nevím. Když budeme pozorovat na fotbal jako prácu, tak... No jasný, no ale taky samozřejmě se mu, může mu ta nabídka přijít i za rok, že, za rok. Ale otázka, je jestli taková ještě, no, protože... Víš co, když ho Bellingham posadí a za rok už mu nedají 100, ale daj mu 15 nebo 20. Iba. Ale, ale jedna, jedna věc, ještě než skončíme tu YouTube část, co mě překvapila, takže mm -hmm. Brozoviče přijmuli za 23 milionů euro. Jo, Brozoviče dělá všechno, které tu mám na zoznamě, co ty kristánské arabie. Já nechápu, jak to Inter mohl přijmout. A hlavně nechápu, proč po něm nejdou evropský kluby, kámo. Já bych Barcelona. Žitě... To, to, budeme rozobrat, kámo, na no. YouTube časy tu Barcelonu. Na, na, jo, OK, tak to rozobereme na, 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 No. Ale, no, ale já nechápu, že po něm jako nejde víc klubů, ale let's go, rozbereme to na Hero. Ale Gio právě napísal zprávu, má tam nějakých novinářů, nebo nějaký chat, alebo něco. Nevím, co to bylo, ale byl tam tu obrázok a prostě zpráva hovorí o tom, že to už to viděl i na jiných zdrojoch, že Brozo odmítl zatiaľ a Saudskou Arábiu, že chce věcej. A údajně hmm. teda Gio píše, že Brozo jim povedal, že jedině za 50 milionů ročně do Saudské Arábie. Hmm, to si nemyslím, že mu dají no. <laughs> jako Brozo nemá takový jméno, že jo? Jméno nemá, fotbalovou kvalitu, můžeme se bavit. No, fotbalovou kvalitu má jednoznačně. Hmm. Takže uvidíme, čo Brozo Vidíme, že ty hráči jsou už taky do že prostě vidia, že dávají ty velké platy, tak prostě střelají tam také cifry, že to uh -huh. Ale Ale zároveň jako nedávají to každý že jo? Protože některý ty hráči prostě, co jsem koukal, i, i u toho Kulibalyho, nebo. Kámo ale Kulibaly má 20 milionů, jak se nemýlím. v čistom? No ale jako jo, ale prostě. Nebo oni ty platy dávají roz... v čistom, kámo. Keď si vezmeš, kdybych chcel mít v Premier League 400 tisíc čistom, tak musí mít skoro 800 tisíc kontrakt, kámo. No jo, v Premier League máš 40% daň. To jo, no, ale víš, jako, že tady je, že třeba ten Mendy má prostě plat 12. Což jako je to samozřejmě raketa. To, to ale, ale kámo, pre Mendyho to je raketa, podle mě. A jako když si vezmeš, že má plat 12, to má v, možno 250 tisíc, kámo, v čistom. No, no jasně, že je to ranec. To má víc jako dechle ale... v čistom. Hm. Myslíš, v čisto? jo? No, včera jsme právě ty daně rozoberali, a v uhum. Anglicku je ta daň, myslím, 40-50, že skoro polovica ti ide prostě do tých daní. Tak jak okay. je to teda v hrubom plat, že dechá má těch 400 tisíc, tak 300 má 200. Ok. Tak to je krutý, no. A, kritý, no. Tak to je stejný, a Mandy má 12. Tak to je, no tak to je nesmysl, no. Veš, si zober, že Ederson má podle těch zdrojů na internetě no. plat nějakých 6 alebo 5 milionů, kámo. Mandy má 12. Když si to porovnáš takto. No a jestli tak... 6 nebo 5, tak to znamená teda, že má 3. Po daních. No, a se ty platy udávají v hrubom, tak ano. Takže Mendy by měl vlastně čtyřikrát tolik, co Ederson. No, když to pověš to tak ano. Mm, to je halus. Prostě chápeš, nie není to vela na to, co tam oni dávají, ale když si porovnáš jo, jo. platy těchto brankářů, tak Alice má prostě okolo 5-6 mm, a Mendy má 12 mm. a to týpek dva roky nechytal. Mm. Takže je to dobrý plat. To je halus, no. No, OK, rozebereme ještě všechny ty přestupy na Hero, takže dostaneme se tak tam, budeme rádi, když se k nám taky připojíte na Hero a budeme tam rozebírat ještě nějaké další věci. Jinak další podcast bude Liverpool, že jo, Volko? Jo, zítra, pro Hero, Hero. Yes, Hero. pro lidi tady na A potom bychom ten Arsenal mohli asi urobit, ne? Jo, určitě, myslím si, že tam budou nějaké odchody ještě, ale mají teda toho Haverca, Declana... Jo. Maju potom právě... Uh, A už se tam toho, toho... moc dít nebude, si myslím, víš, takže no, by to dávalo no. smysl. To by dávalo smysl asi, no. Jo, OK, OK. Tak jo, tak uh, děkujeme všem, že jste koukali, přesouváme se na hero, vidíme se ještě tenhle týden, podcast o Liverpoolu. Zatím ahoj. Čau tě.